Mě zaujal Zbyněk dneska, jak, tady, jak mi volal a říkal mi, je hrozně moc zájemců, ale jenom někteří budou sedět, ti ostatní. To, a teď měl problém, jako co lístky, jak to bude jedni, druzí a tak, tak prosím vás. Já bych spustil aukci. Jo? To znamená, kdokoliv má pocit, že by měl sedět tady místo pána, hoďte cenu a přebíjte se navzájem. Mně se to tak, mně se najednou ta myšlenka hrozně líbila, že se to tady vlastně jako pěkně tam třeba, no to je jedno. No, no ale mělo by to být muž, žena, takže jako jakmile nějaký chlap má pocit, že jsou někde, je moc ženských, tak by to bylo dobrý vložit se do toho. Tady v písku, to je vždycky zvláštní, je tady taková něčím měkoučká atmosféra, taková pěkná, příjemná. A já právě vás nechci vůbec zahlcovat nějakýma blbostma dneska, jak to tak většinou mám, protože mně se strašně líbilo, já už to asi se budu opakovat, ale mě jednou vlastně nebo několikrát napsal nějaký člověk, prej Milan, to je taková faninka jenom, která všude prostě s tím pérem leze a jenom něco opěvuje nebo tak, jako to. Ale já jsem z toho fakt jako nadšený, že vlastně vznikla spolupráce z něčeho, taková ale radostná, jo? Že, protože když ta zpětná vazba lidí je taková, že ta vaše přednáška, nebo ta vaše věta, ta vaše kniha, prostě cokoliv, jo, co z tohohle toho mi najednou udělala v životě nějakou, jo, přehodila výhybku. Ani nebudu říkat takový ty změnila život, to jsou takový ty momentální pocity, ale už to, že si člověk něco může uvědomit, třeba já jsem říkal dneska v hospodě Pierovi, jak je úžasný, že vlastně to, že něco jako, že něčím nakrmíme hlavu, je jedna věc. Druhá věc je to naladění, ve kterém to celé jako vnímáme, rozšíříme si vědomí, všechno to prožijeme, už to jako víme, dejme tomu, že to někde máme uložený, ale potom je ta práce už na nás. Jo? Já si vyzuju boty, protože mě to nemyslí. Tak. A to jsou skoro papírový, ale jo, je to lepší. Vy máte boty? Vy máte, aha. No, to je blbý, no. Ale tak to dáte nějak. A já jsem si právě říkal, jo, že když se člověk uvolní, tak teprve potom může začít vnímat třeba i ty lidi okolo sebe. A já jsem si třeba, já vám řeknu jednu věc, takovou zajímavou, jo. Ta mě naskočila právě v tom dnešním tématu. Já vlastně děti mám strašně rád, chodí se ke mně rádi, tady z toho vesmíru se sem rodí ke mně. Už se 4 takhle narodili a vypadá to, že jich bude víc ještě. Já jsem vždycky říkal, že jich bude 6 určitě. A já jsem si uvědomil jednu věc, že jako rodič jsem vlastně stojím úplně za hovno, jo. Myslím to zcela vážně a jiný slovo to nevystihuje, jo. Ale jako ten parťák těch dětí si myslím, že občas to jako za něco stojí, jo. Ve chvíli, kdy právě vnímám trošku ty děti a jdeme si naproti. Jo, že si vyhovíme navzájem. To znamená, přestane překážet symetrika nějaká. To je jedno, jaká je, jo, ono je to fuk. Každá ženská se umí proměnit v tu čarodějnici, symetriku, cokoliv, protože má právo něco tam vyžadovat. Nemá. Nemá nikdo právo nic vyžadovat doma, ani ve své domácnosti, to ne. Má možnost to tam přeladit tak, aby tam bylo lidem dobře. A já jsem si uvědomil, že ve chvíli, kdy tam se to naladí do toho krásného stavu, tak ty děti vycházejí vstříc, jsou kreativní a tak dále a tak dále. Ale já si vzpomínám na dvě svý selhání, kdy vlastně synovi, kdysi, když mu bylo asi 10 let, jsem vlastně fakt jako praštil, jo, jednu takovou přes záda. Nebylo to tak, že by mu praskly žebra nebo něco, jo, jako prostě už mě fakt těma kecama, ale pozor, zpětně vzato, ty keci byly pravdivý. Ale v tom poli té rozčílené ženy, té fúrie, na který jsem i já reagoval. Že jsem byl vlastně takhle, to se mnou, jo? A už jsem v tom poli já nevydržel, lépe řečeno to moje zraněné dítě, teď už to všechno vidím, jo? Kde jsi byl tenkrát? Kurňa. Zaplať pánbu za tu zpětnou vazbu. Protože já vlastně jsem ho praštil a když jsme se spolu bavili po letech, někdy před třeba 3-4 rokama, tak on mi říkal, to byla taková rána. A já říkám, nebyla, já si to pamatuju. A on mi říkal, byla strašná. A jo, a on mi na to řekl, tak mě klidně zabij. Ale prostě takhle ne.
já jsem se zastavil a říkám, to je pravda. V tu chvíli jsem uviděl, co jsem tam vlastně jakoby v sobě spustil, právě proto, že ve mně fungovalo něco, co tam vůbec fungovat nemá, ale je to něco, prostě to už Pěr ví potom. A druhý případ byl, kdy právě holky byly malý, Lucinka zval, jo, takže tři případy byly, pardon. Byla ještě Monička, ta měla asi tak 12 a byli jsme spolu nakupovat knihy, trvalo to nějak dlouho a mně nebylo dobře. Já už jsem byl unavený a tak. A něco jsem jí říkal, jak jí říkám, do prdele, tak už si to dovíbí a už jako jdeme, kurva. A ona se tak otočila a teď se podívala těma pronikavýma očima s takovým klidem, úplně ale takovým, to stačilo říct hezky, já bych hned šla. Kole, takže druhá facka, dobrý, ale mně to nestačí, tady tohle. A když potom se narodili ještě dvě malí, Lucinka s Valentinkou, měli třeba nejen 2, 3, 4 roky, plus minus oni jsou rok a půl od sebe, tak vždycky dělali jako bugr. Ale to je v pořádku. Jenže ve chvíli, kdy na to reaguje ta žena doma, zase jsem se lhal. Jo? Tam v tom knihkupectví, tam to byla nějaká moje sračka, to já nevím, co to bylo, nějaký právě, jo? Že jsem podlehl tomu, že mně není dobře. A místo, abych ji poprosil, tak jsem to na ní hodil. No a tady pod nátlakem těch knih, jako kdy jako postupně to jako vidím zpětně, tak si říkám, tyjo, jako jak to, že jsem selhal ještě i po třetí, jo, u těch holek, kdy jsem přišel a zařval jsem na ně. Jako říkám, co to je? A oni nadskočili a teď jsem viděl, jo, hned po té vteřině jsem to uviděl, jak ty dvě bytosti, jak si tam hráli a byli nádherně vlastně, měli strašnou srandu z něčeho, bordel okolo nich a tak, to je jasný. Tak oni úplně nadskočili a teď na mě koukali. A já jsem si říkal, ty, co to jako je tohle? Hrozný. Hrozný. Takže ty děti pro mě velký učitel a já si uvědomuju, že zvládnout bejt vedle ženy v klidu, chlapi, nic jiného asi nezbývá. Ale je to potom dar pro ty děti, když to zvládneme, protože si všímám toho, že čím laskavěji s těma dětma funguju, tím líp. No. Takže tak jsem se vám tady tak jako vypovídal a na řadu jdou knížky, ale vy to tady znáte, vy jste v Plzni znalí tady, že jo? Říkal jsi náčelníku, že jedeme do Plzně, ne? Písek. Já nevím proč, že on furt pije tu Plzeň a já to prostě tak mám takový, když můžu koupit pivo, tak jedině Plzeň furt. Takže Písek, jo. Helejte se, já tady vlastně řeknu úplně jenom takovou stručnou charakteristiku pro ty, kteří třeba neví, nebo jsou tady poprvé. Cesta vznikla kdysi jako první kniha, je krásná, jednoduchá, čitelná, jednoduchá v uvozovkách, jo, může se zdát, ale je to velmi, velmi hluboká kniha. A myslím si, že pro dnešek je velmi aktuální taky v tom, že se teď rodí trošičku zase nová doba, jo? Zase přestupujeme jako před 30 lety, v tom 89. Mně to dost přijde, že je to teď 33 let, to jsou ty Kristovy léta, jo? 89, 2022, je to 33 let, asi jsme nějak jako dospěli. A přijde mi, že určitý přerod tady nastává taky, akorát, že tenkrát, to bylo takový to, Pěr tomu říká, otevřeli se klece, zoologické zahrady tady, vyběhli jsme někam do džungle, no jo, ale tam ti dravci už byli nachystaní. To dneska vidíme výsledek, že jo. A tady je nádherný příběh, který, kdybych měl popisovat, tak tady mluvím dlouho, takže snad jenom to, že je to pro mě třeba návrat do dětství a setkání se svým vnitřním dítětem, se svým přáním. A dokonce, víte, co se mi stalo, před 3 dny jsem našel knížku, do které jsem si před 20 lety začal psát poznámky. Ožralej trošku, utekil a tak dál, ale ne, jako ne moc, jako, ale tak, abych se dokázal někam vznést. Psal jsem si poznámky a ty poznámky v lecčems jsem zjistil, to jsem tu cestu neznal, se kryjou tady s tímhletím, s touhletou zkušeností. No. Je to takovej návrat nádherný a je to prostě... Je to snadný, v uvozovkách, snadný čtení pro toho, kdo chce začít. Já teď přeskočím Ignora, který by měl být logický druhý, ale máme tady smrt svých vstání. Proč já ho beru jako druhý? Protože pro dnešní dobu je to popis toho, co se tady děje.
Co se tady děje vlastně? Co se tady vlastně stalo na té planetě? Zmrdi povstali. Velmi elegantně si přivlastnili všechno, co mohli, a dělají to dál, jdou dál, nezastaví se, nikdy se nezastaví. Je tady červený ten zmrd, jo, krásný, takový sveřepej. Je to ta červená stará energie. Modří jsou ti, kteří říkají, ale počkejte, tak pojďme spolupracovat, pojďme se naladit, pojďme fakt jako se sladit dohromady. A vzniká takový úžasný příběh, kdy ten zmrt, který má v rukách téměř všechno, krom té božské síly, kterou by rád chtěl, ovládnul nějakým přístrojem a tak dále, ale ty modrý jípci a modrý baby prostě se nějak dávají dohromady na základě už něčeho nového. To se mně na tom líbí. Tady je to popsaný celý. A zmrda si oblíbíte, když budete vdělí teda, protože on je fakt jako skvělej, on se prostě jenom bojí a myslí si, že všechno může mít pod kontrolou. Krásně se to čte. Je to napsaný takovým tím jako svižným, řekl bych, že to je takový ten i zamilovaný vlastně román, teda pro mě. No, pak tady dám, já vytáhnu ten Indeos rovnou. Indeos, to asi znáte, to už musíte znát určitě. Indeos je taková ta, takovej ten průlet, to je Indeos a zkušební horor, ale jo, zkušební taky, skutečný horor. Ty podklady té knize vznikly tak, že Pavel Černý, jako kamarád Pierův hlavně, už taky, úžasný týpek, poctivý týpek, strašně poctivý, je takovej, má kivadílko a jede a vždycky mu to napíše slovo, ono zapíše další slovo a dává mu to dohromady věty. Ty věty jsou až šílený, protože ty věty jsou z komunikace s nějakou stvořitelskou silou, my říkáme se stvořitelem, jmenuje se to hovory se stvořitelem, a tyhle ty hovory zabírají asi tak 30 stránek na konci. No, tak to je ono. To je to, proč ta kniha vznikla. Jenže Pierre říká, jenže tohleto, když se do toho lidi ponoří, tak aby z toho nebyli zmatený, protože to je fakt velká síla, co se tam prostě děje. Protože tam už třetí zápis hnedka je a peklo sami jste si udělali ze světa, co jsem stvořil a tak dále, jo? Takže někdy tam jsou velmi přísné věci, ale pak se otevírají ty věci velmi pěkně. Stvořitel nám tady ukazuje, jak jsme si to tady všechno udělali sami a ještě to svádíme na něj a on říká, a ještě byste si jako na mě svádili, že já vás chci trestat a proč bych to měl dělat, když vy to umíte mnohem líp sami. Což jako děláme krásně. No a tak Pierre napsal předmluvu. Ta předmluva má... Není předmluva, to je úvod. Dobrý, no. Tak to jsou všechno detaily, jo. 168 strán, prosím vás. Úvod. První kapitola, neslavný konec i začátek. Takže to jsou ty Pierrovi takový ty triky, jo. Druhá kapitola, konec, jo. A takhle jedete, jo, prostě. A třetí kapitola, siréna. To je jeho první žena, toho vypravěče. Ludra se vším všudy prej, která vlastně v podstatě to pole doma vytvořila takový, že ten chlap, ať dělal, co dělal, nic nezmohl, takže se jednoho dne rozhodl, že spáchá sebevraždu. Sebevraždu spáchal a začíná tato kniha. Pak je otázka, jestli spáchal, nebo jestli to je popisováno na té hraně. Ale co je podstatný, že to je jako střih, mně to přijde totiž úžasná věc. Já jsem si u té knihy, když jsem ji četl asi po třetí ve vaně, tak já jsem, protože já už teď to umím číst rychle, jo? Že teď už mě to jako fakt baví, že to jako švihá, že mi jedou ty obrazy automaticky, po každý trochu jiný, jsem si uvědomil, jak je to úžasná věc. Já se o tomhle teďka trochu rozmluvím, že já jsem si říkal, nebudu to nikde říkat, ale mohlo by to být zajímavý. Představte si, že teď, jak jste v té situaci životní, se dostanete do bodu, kde nevíte, jak to řešit dál a vy máte možnost smáčknout pauzu. Pauza jak na videu, to se zastaví. Vy se máte možnost vydat nahoru do těch všech světů, které tady jsou nad náma, setkat se s jakýmakoliv bytostma, s jakýmkoliv, vlastně s jakoukoliv silou. Máte možnost poznat ty souvislosti, máte možnost uvidět, že to, proč jste tady, jste si chtěli sami prožít. To je úžasný, pro mě něco, pro to ego to bylo hrozný, já jsem si říkal jasně, ale
zbytečně blbě, to tady je jako poskládaný, tohle. A postupně při každém dalším čtení si uvědomuju, jak je to úžasný, že dostávám tu druhou šanci. Protože až to všechno projde, tak následuje právě střih, pauza se zase spustí, zase run a běží se dál. To bych každému v životě přál, ale to si udělat můžeme sami. Tuto pauzu si můžeme spustit. Tady mě se právě líbilo, že mě Pierre v tomhletom inspiroval, že my vlastně, že u každé té výhybky si můžeme udělat tu pauzu a udělat si to někam dál. Doufám, že jsem to řekl nějak jednoduše, i když to je hodně zkrácený. No, pak tady máme Ignora, Den svatého Ignora, a já jsem s ním vytrvalé 15 let strašil. Strašil jsem s ním, že to je hrozný čtení, těžký čtení, že to je prostě jakoby docela... Ale Pierre potvrzuje. Vážení čtenáři, kniha, kterou máš v rukou, je knihou nebezpečnou. A to nikoli jen ve smyslu nekonečného příběhu a tak dále, a tak dále. Pokud mohu jako autor doporučit, potom je to především toto. Není třeba chvátat při četbě na dlouhé večery, protože je to takovej jako proces při tom čtení. Nechápu to, jak je to možný, když to tam budete hledat nějak jako mezi písmenkama. Nechápu, jak je to možné, ale ve chvíli, kdy se tomu oddáte, poběží několik paralelních procesů, něco ve vás, něco v knize, něco v hlavě, něco nad váma, něco okolo vás. A čím častěji se do toho vracím, tím víc toho běží a tím víc toho probíhá to uvědomění. A jsem u toho, co na začátku. Něco jiného je to mít v hlavě, a něco jiného je to postupně nechat všechno vyčistit v tom těle. Jít do toho očistce, jít do toho v tom Indeos, máte třeba podpsáno setkání se sluncem. A potom druhé setkání se sluncem, jakožto očistcem těch duší, které se tady zraní, odchází a jako první instanci do toho slunce, do toho světla. Mě to dělá moc dobře. Už jenom ta představa. Den svatého Ignora. Je teda, abych to přesně, jak to vlastně máme, je to tam, cvičebnice moderního člověka v utrpení tam bylo kdysi. A teď je to tady, a je to tam, máme to tam. To bylo totiž, dřív to mělo jiný, že jo? Ale teď je to cvičebnice moderního člověka v utrpení. Když jsem se ptal Pierra, proč to utrpení tady na planetě, a tak on mi říká, to je hlavně o tom utrpení, teď to je základní téma tady, že jo? Že trpíme tak dlouho, dokud si neuvědomíme, proč trpíme, že si to děláme sami. Hezky se to poslouchá, ale blbě se to vlastně z toho vymaňuje. Jsou ty programy. No a kdyby náhodou někdo to jenom tady takhle jako letmo zmíním, je tady ještě kniha, hlavně budou Vánoce, kdyby si ženy chtěli udělat radost. Je to Síla archetypů ženské duše, napsala Ingrid Tumová. Je to krásně popsaná, je to vlastně... soupis archetypů, který by v ženě měly nějakým způsobem figurovat. To znamená síly, které buď jdou s váma, dámy, anebo jdou proti vám. Muži, když si tohle přečtou, prohlédnou lecjaké triky a už od nich ženy nemají ten klíč. Archetypy ženské duše. Vymenuju, kdyby se náhodou některé paní dámě, děvčátku něco dotklo, tak to je čistě náhodný. Takže tyto všechny věci prý ve vás hrajou roli. Děvčátko, princezna Víla, učednice, oběť, bojovnice, kněžka, poutnice, umělkyně, matka, kurtizána, bláznivá žena, divoženka, strážkyně ohně, učitelka, královna. Dámy, pokud někdo z vás, to jsem si sám jako vyzkoušel, chce mít vedle sebe doma krále, nebo alespoň vznešeného muže. Napřed to musí být královna, že jo, aby ten král... No. Fúrie, to už je snadnější, že jo? Vdova, léčitelka, Ježibaba, smrt, bohyně. Jsou tam fotky, prohlédněte. Třeba se spatříte tam. Je dobrý teda, že Ježibabu zrovna, jako Ježibaba tam figuruje... Maminka té Ingrid, že fakt jako tu Ježibabu krásně to tam udělala a vznešenou Ježibabu svým způsobem, když... No, a Pierre tam napsal předmluvu. Ta předmluva má 2,5 strany. Takže on jednou tak, vidíte to, jo? Nicméně ta předmluva je vlastně zpráva o současném světě,
vůči ženám vlastně v tom, jo, jak ty, to postavení žen v tomto světě. Přečtěte si aspoň to, pokud máte o tohleto zájem. A já vám teď už jenom souhrně řeknu, kdyby se vám kniha zdála drahá, tak ty věci si vyfoťte, jenom z toho, třeba ten tu předmluvu, doma si ji v klidu přečtěte, je to šťavnatá věc. Odvážnější si to vytrhnou, vezmou si to sebou. A co se týče knih, tak hru už znáte, myslím z minula loňska, my už to tak jako nechceme hrát tu hru, už budu, nebo už se, Pěruš se potí. Já si pardon jenom trošku. Tak, a já vám teď řeknu, jak to vlastně vypadá v tom modrém světě podle nás. V červeném světě já si tady dám pokladnu, plexisklo si tady dám, jo, dám si na roušku a budu vám říkat, kolik co stojí a vy budete pokorně sypat ty peníze, já to zkontroluju, jestli náhodou nešidíte, jestli si nechcete a budu to všechno hlídat, nejlépe ještě přes nějaký kódy. Tak to je červený svět, ten je pryč. Já to tady vyložím. Vyložím to tady dokonce i s penězma. Jo, takhle, tady jsou peníze, protože já vám tady nebudu dělat, podívejte, vidíte, už to jde za vama. Já vám tady nebudu dělat pokladníka ani hlídače. Takže vy si budete rozměňovat sami. Já tady dám cedulku, já to jenom tak řeknu. Nám dělá radost, když se kniha Pierova vymění s náma za 350 korun, když se archetypy vymění s náma za 550 korun, nebo vajíčka, nebo flaška, nebo něco, co vy považujete za tu energii. Peníze jsou jenom, že jo, obecná forma, ale jako opravdu, když nám dáte vajíčka nebo zavařeninu, i to se děje. Takže když se s náma vyrovnáte o tyhle ty peníze, proběhne nádherná výměna, my budeme tisknout dál, Pierre bude něco psát a my budeme věřit tomu, že ten svět nějak má smysl. Když ale to vám nebude, když vám to nebude vonět, tak peněz nedáte tolik. Stejně tak, jako když jsou někteří lidi, kteří řeknou, já vám dám 400, úplně tak jako znešeně, to je dobrý, jako jo. To já vůbec vidět nebudu, já to nebudu řešit. Ale pokud vám se zdá tady toto drahý, i když teda na mě, jako já si říkám, tyjo, jako 400 za knížku, jo. Tu knížku budete číst minimálně 4x, to znamená, to je 100 za to jedno čtení. To už není ani do kina, jako dneska. Takže, tak to uděláte takhle, zvolte si svoji cenu samozřejmě, protože pokud jste na tom jako blbě a řeknete, já bych si to strašně rád přečet, navíc knihu potom pustím dál, dáte tam 100, 2, to je jedno, nebo nedejte nic, knihu prostě ukradněte. Je to normální krádež, je to legální způsob, jo. Je to jeden ze způsobů obchodu, jo, vydáváte nulu a berete si produkt, no a co? No a ty odvážnější, prosím vás, úplně klidně si ukradněte i ty peníze. Protože jestli máte pocit, že vám to zlepší život, nepřeju si nic jiného než to, aby to, co děláme, otevíralo lidem další a další cesty. To znamená, pokud máte fakt pocit, pokud vám to teďka tak jako svítí, že tam už teď je 7 nebo kolik tisíc, jo? To znamená, když počkáte chytře na konec, lidi takový ty blbější tam přisypou, jo? Pak tam bude mnohem víc, takže to zbalte, pytlíček mi nechte, jo? Na příště. No a ty knížky doporučuji krást po jednom, aby jako, jo, od každého jednu, aby se zbylo na každého dalšího, no. To je vlastně všechno, co jsem vám chtěl říct o knihách. Obslužte se sami a kdyby náhodou se stalo, že tady něco jako ukradnete a změnil se vám díky tomu ten život, to znamená, byla to taková jako půjčka, jo, z vašeho pohledu, a v tom životě se vám to opravdu změnilo, napište nám nějaký mail nebo něco, nějaký inkognito, jo, aby jsme vás nemohli vypátrat potom zpátky. A já dokonce i na konci vypnu kameru, takže můžete v kradení pokračovat. Takže to asi všechno, instrukce máte, obslužíte se sami a já vám tady přeju krásný večer a dávám slovo Pierovi. Tak, dobrý večer. Teď se teda konečně můžeme, možná ještě, já bych jenom jedno malé upřesnění, že Milan asi měl na mysli, když se váš život změní k lepšímu. Tím krokem. Když by se zkazil, tak to nám nepište. To nás tolik nezajímá. Ale kdyby se ukázalo, že v nějakém konkrétním případě to je fakt cesta ke zlepšení,
tak by to bylo hezké. My bychom dneska měli zaměřit pozornost na otázku, co nás přišly naučit naše děti. Už ta otázka svědčí o tom, že se něco změnilo v tomhle světě. Že vůbec nás tahle otázka zajímá. Protože mám dojem, že tradičně, když se podíváme z hlediska jedna, dvě, tři generace dozadu jenom, tak si nejsem úplně jist, že by vůbec panoval zájem o to, co nás přišly naučit naše děti. Mám dojem, že panoval zájem spíš o to, jak ty blbce, jak z nich udělat lidi. Jo? Já si pamatuju, že ještě opravdu existoval psycholog, který jako nás učil, to byla generace našich učitelů, a ten definoval, řekněme, šílenství, jo? Protože ta psychologie se samozřejmě zvlášť klinická, ona se zajímá o to, jak vůbec jako definovat ztrátu příčetnosti, jo? Nebo něco, co bychom definovali jako teda šílenství, tak on říkal, že nejlepší model šílence je malý dítě. Protože pokud byste chtěli vědět, jako jak vypadá šílenec, tak chvilku pozorujte takový dvou, tříletý dítě. Jo, to ještě normálně jako vlastně bylo takový, to se učilo. Jo. Mimořádně zajímavý úhel pohledu. A řekněme, že my nevíme, jako odkud tenhle ten úhel pohledu přišel, ale já jsem si říkal, že bych hnedka na začátek řekl takový příběh, mini příběh, který mě nesmírně zaujal. Mám dojem, že je v knize Indigové děti. Protože to bylo, ono to, když rozumíte, oni to někde říkají ty autisti. Oni říkají, my jsme sem nepřišli diskutovat. Jo, my jsme taková ta generace, která teďka speciálně, jo, lidé se domnívají, že když o něčem budou diskutovat, že to jako něco znamená. To je zase jiný druh omylu, taky z něj budeme vyvedeni časem. Jo. Dneska si to ještě myslíme, pojďte to prodiskutovat nejprve. Jo. Tak ty autisti říkají, ne, my jsme nepřišli vůbec diskutovat. A dokonce se domnívám, že kdyby v tom nevědomí, v tom řekněme v té naší společné matrici, v té naší společné matrix, v té jako mateřské úrovni těch našich duší, kdyby nedošlo k té změně, ke které došlo, tak jsme si tuto otázku stejně ještě nekladli, protože pokud já vím, tak se začaly opravdu rodit jiný děti, což znamená, zejména po tom roce 2000 bylo možné fakt pozorovat, že ty děti už rovnou přistupují partnersky. Neříkám, že ty děti před nima to tak neměly, jak si potenciálně, jo? že to nebyla jejich jakoby rovina, se kterou přistupovali k tomu světu, ale za A k ním tak nebylo přistupováno a za B poměrně rychle se vzdali té ambice na nějaké partnerství. Ale potom v roce 2000 a jaksi s přibývajícími lety, čím dál intenzivněji, ty děti stavěly své rodiče a vychovatele před vlastně neřešitelné problémy. Na psychologové najednou jako nepracovali s dětmi, ale s rodiči a s vychovateli, kteří říkali, co s nima máme dělat. Jo? Pak vznikaly ty diagnózy, pak vznikaly ty medikace, jo? O tom mimo jiný je i ta knížka o těch indigových dětech. Takže ten tlak, mně se zdá, že samozřejmě můžeme pak potom třeba se na to trochu víc podívat, ale já předpokládám, že snad víme, co máme na mysli, když mluvíme o nevědomí, o tom našem společném nevědomí. Já tomu říkám, že to je dohoda našich duší. Jo? Sice neviditelná, ale neuvěřitelným způsobem mohutná. To je to, co vlastně určuje naše existence. Tak na této úrovni došlo ke změně té dohody. To došlo vlastně k té změně, která teda umožňovala sem přísun těch dětí, kterým teda my můžeme říkat jako problematický, špatně se adaptujou, nechtějí poslouchat, říkají svým učitelům, to nesedí, to nesouhlasí. Vím, že mi říkal ten tatínek, to byl takový docela duchovní vyspělý chlapík. Jo. A on říkal, do dneška si pamatuju, když mýmu synovi byly asi 3-4 roky, já jsem mu řekl, tohle udělej.
On se na mě prý podíval a řekl, ne. A ten otec řekl, já jsem v tu chvíli si uvědomil, že buď ho musím zabít, anebo sebe změnit. Vzhledem k tomu, že jsme o tom hovořili, tak je jasný, jakou variantu. Zvolil tu těžší variantu, takže sám sebe začal měnit. A v této knize Indigové děti je takový právě příběh, který jakoby to shrnoval, jo? Jakoby to do jedné takové drobné epizody shrnoval. Mluví se tam, myslím, že ta spisovatelka nebo spisovatel, který tady to psal, tak sbíral ten materiál a mimo jiný se setkal s nějakou maminkou, která měla takovouhle holčičku a tam proběhl velmi zajímavý rozhovor. Holčička přišla ze školy, kam chodila na katechismus. Maminka jí dala na katechismus, protože ta holčička už od nejútlejšího dětství jevila veliký zájem o existenci božství, o duchovní otázky. A všechny tyhle ty aspekty jí velmi zajímaly. A tak se ta maminka, protože ona byla ze starší generace, ona se ještě domnívala, že tyto otázky je možno zkoumat v předmětu katechismus. Dneska už víme, že to tak není. Nebo alespoň to začínáme zjišťovat. Tak ta maminka dala tu dceru na katechismus a ona přišla z té školy rozčílená. A maminka na ní kouká a říká, co se stalo tak hrozného ve škole? A holčička řekla, paní učitelka vykládá hlouposti. Hlouposti? A jaké hlouposti vykládá ta paní učitelka? Za prvý, říká jenom něco, co si někde přečetla. Ona sama tomu ani nevěří. Protože tomu nerozumí. Říká holčička. To nějak neskoumali, jak na to přišla, jak to ví, ale to je to, jak říkám, tyhle ty děti řeknou tomu učiteli, tohle nesouhlasí. Jo. Mám dojem, že jeden z těch žáků, když diskutoval takhle s tím učitelem a ten mu řekl, ať jde za dveře, ať se vrátí, až se uklidní, tak ten žák naprosto v klidu mu řekl, ale rozčilili jste vy? Tak běžte za dveře a vraťte se, až budete klidnější. Tyhle děti, jak říkám, přistupují partnersky prostě, jo? Nemají jak si představu, že by bylo možno je nějak narvat do nějakých jako těch podřízených rolí. A tahle holčička říkala, takže za prvý, ona říká něco, čemu sama nevěří, ani tomu nerozumí, jenom to jako papouškuje. A navíc, to, co říká, jsou blbosti. A maminka říká, a jaký jsou to blbosti? A holčička říká, no třeba nás učí cti otce svého a matku svou. A maminka říká, a proč je to hloupost? A holčička říká, protože se mají ctít taky děti. A o tom tam nic neříkají. A maminka je taková, jako je vidět, že už jako je docela vyškolená od týhletý holčičky. A říká, a proč by rodiče měli naslouchat svým dětem? Proč by měli poslouchat svoje děti? A ta holčička říká, protože děti jsou nejmladší, nejčerstvější a nejlépe vědí, co se má na zemi stát. Tak to je ten důvod. Proč naslouchat svým dětem? A samozřejmě, že narážíme tady na to, co jsem chtěl říct, už jsem o tom mluvil na začátku, že se to postupně během těch generací mění. Nebylo zvykem naslouchat dětem. Neboť se vycházelo z příkazu, který říkal cti otce svého a matku svou. Já si pamatuju, že můj otec, teď mu bude 86 let, a ten svýmu otci vykal až do jeho smrti. On mu vykal. Tak mi řekněte, jaký tam mohl být vztah. Jako osobní vztah. Jo, to byla instituce. Otec prostě reprezentoval řád. A jako tak ho taky manifestoval. A řád se prosazoval klidně jako násilím. Nechápeš prostě? To tak prostě tak pocítíš. Jako jo. Teď je samozřejmě úžasný, kdo to vyprávěl, o té malé holčičce, která, myslím, že se na ní rozčílila maminka.
ona nějak nesplňovala ty úplně jako představy té maminky o tom, jak by se to dítě mělo chovat. Maminka prý poskytla pár jako inspiračních nabídek. Holčička na ně nereagovala. A maminku to rozčílilo a řekla, tak hele, jestli to nepůjde po dobrým. A ta holčička prý řekla, no jestli to nepůjde po dobrým, tak to nepůjde vůbec. To je v podstatě, by se řeklo, jako klíčový sdělení. To je klíčový sdělení těch bytostí. Jo. A samozřejmě, že jako musíme zdůraznit, že ano, my začínáme naslouchat svým dětem a zároveň ty děti přišly s jasným tlakem. Jo, protože jasně ukázali, když nám nebude nasloucháno, nebude možný s náma vůbec komunikovat. Jo, každý, kdo má doma autističtější dítě, tak ví, o čem mluvím. Ví, že to není tak snadný, jako vnucovat násilím něco autistovi. Jo, poměrně rychle zjistíte, že to nefunguje. Poměrně rychle zjistíte, že tudy ta cesta nevede. Jo, vím, že ten Michal Roškaň už se vyprávěl o tom otci, který si stěžoval, že jeho syn, malej, že on vždycky, když přijde z práce, tak ten syn tam je u zdi a bije hlavou o tu zeď. A ten Michal mu řekl, a jak vy chodíte, jak máte svoji práci rád? Určitě, že jo, ne, to je strach, moje práce je hnus, odporný, hnus. Kdyby mi nedávali peníze, tak tam vůbec nechodím do té práce. A, ale to vy si hlavu vyčistíte, že jo? A pak jdete domů teda jako pročištěný. No, vlastně teď, jak to tak říkáte, tak ani moc ne, jo. Celkem jdu domů docela nasranej. Vyčerpaný a nasranej. Jo. A nenapadlo vás někdy, že ten syn stav vašeho vědomí vnímá? Že vlastně to, co on předvádí, je v podstatě to, co vy děláte sám se sebou? Nenapadlo vás, že by to takhle mohlo být? Samozřejmě to víte, pak následovalo období, kdy se člověk, chovající se jako šílenec, odvolává na zdravý rozum. Jo? Zdravý rozum přece říká, jak by toto dítě mohlo vědět. Teda my tomu říkáme zdravý rozum. Jo? Já marně někdy přemýšlím o tom, čemu všemu my říkáme zdravý rozum. Jo? Takže pod jménem zdravého rozumu dítě přece nemůže znát můj stav. Že jo? No tak dobře, tak se bojoval boj se zdravým rozumem. Ale dítě klouklo hlavou furt o tu zeď, což je docela nakonec to nejvíc přesvědčivý. A tak ten otec jednoho dne udělal to, co zcela odporovalo zdravému rozumu. Cestou z práce se stavil v parku, objel strom. Chvilku tam jako vnímal strom. Pak když sám o tom mluvil, tak říkal, a víte, že to nebylo vůbec špatný? To vám byla taková zvláštní energie, takový jako klid jsem najednou cítil, záhada. A přijde domů a chlapec netluče hlavou vozy. Usmívá se. Jo, takže jako toto, jak říkám, jako by ten dialog běží z obou stran. Myslím si, že my, jako ti, kteří se ujali té nešťastné role vychovatelů a rodičů, jsme už ochotní víc naslouchat. A samozřejmě, že ty děti se víc otevírají a to, co přinášejí, je mnohem, mnohem zajímavější, než to, co já mám dojem, že já kdybych jako uvažoval o tom, jestli jsem někdy se svojí matkou mohl hovořit, tak bych musel smutně konstatovat, že nikdy. Vím, že když jednou někdo, byli jsme na nějakém setkání, tam vlastně ona se trochu picla, tak jako to bylo asi třikrát za život, jsem jí takhle zažil. To jsem si říkal, ona vlastně není, to je docela příjemný člověk. Jako. A teď někdo tam jako zachytil tuhle tu její otevřenost a říká jako na mě, jako co jsem byl já, jako jak ona mě vnímala, jo, jako moje matka. A ona se tak zamyslela a pak řekla, no on byl skvělý. Přátelský, otevřený, štědrý, laskavý. Pak začal mít ty názory. Fakt nesmírně zajímavý, jo. Jako, pak se pamatuju ještě na jeden moment, kdy mi trochu svitlo, že totiž vlastně je důležitý v tom, o čem teď mluvíme, nezapomínat na to, že každý z nás tím dítětem zůstává po celý život.
Samozřejmě my můžeme pracovat na tom, aby to dítě zrálo. Jo, aby svým způsobem v nás něco bylo dospělejší. Ale je zvláštní, když hrajeme představení Čtyři dohody, tak když mluvíme o třeba rolích rodič-dítě, anebo učitel-dítě, učitel-žák, okamžitě se publikum identifikuje s rolí dítěte, okamžitě se identifikuje s rolí žáka. Jo, tak jsou tam pak dvě ženský, co se takhle sednou. Jsou taky učitelky, který vědí, jaký jsou potíže s těma dětma. Ale jinak všichni jsou žáci a všichni jsou děti. Jo. A my jsme takhle jednou byli někde na dovolený, protože mě říkal jeden kamarád, až se budeš cítit opravdu, jako, že už někde seš, jako, že už jsi vyzrál, že seš fakt jako hodně v pohodě, jeď na dovolenou s některým z rodičů. Tak já jsem to udělal. Cítil jsem se zrovna při síle. A bylo to zajímavé v tom, že tam byly jako moje děti tehdy ještě relativně docela malý. Ta moje máma byla jediná z té její generace, která tam vlastně takhle s náma jela. A jinak jsme tam byli my, takový padesátníci v té době, 55 a 50 nám mohlo být. A tak jako dotrávíme tam ten čas, děti běhají, jako jistě jste zažili, že když vezmete děti na dovolenou, že jich tam trochu víc, že to je prostě to nejlepší, co může být, že jo. Že děti vytvoří okamžitě indiánský kmen a už nemusíte se o ně starat. A oni jsou šťastní hlavně. Takže děti tam měli indiánský kmen, nějak tam pobíhali, my jsme, myslím, zrovna něco grilovali. A ta máma tam takhle seděla, něco tam, nevím, jestli si četla něco, ne. Vypadala, že ani neposlouchá, o čem mluvíme. A my jsme shodou okolností začali mluvit o tom, do jaký míry děti jsou, jako, do jaký míry by měli nebo neměli jít vstříc tomu očekávání těch rodičů, samozřejmě, že jo? Protože, jak určitě víte, a víte to spíše jako děti, než jako rodiče, rodiče mají, a stane se to člověku na této planetě, stane se to prostě, že má určitý jako plány. Ta duše má plány. A ona je tak úplně třeba nenaplní. A pak teda jako má takovej sen, no tak já jsem to nedokázal, tak to dokážeš ty, že jo. To znamená, do jaký míry jít vstříc tomuto očekávání, naplňování ambicí našich rodičů. Pak jsme o tom tak jako rozprávili, každý něco řekl. A ta moje máma se najednou zvedla a odcházela pryč. A takhle jenom jako takovým zásadním tónem, jo. Zdálo se, že jako v podstatě k tomu už nemá nikdo jako co dodat. Řekla. Žádný dítě nemá povinnost plnit přání svých rodičů. Všichni jsme na to koukali. Promluvil prostě Buddha, jako, jako božský hlas zazněl. A ještě předtím, než odešla, tak se jako obrátila na mě a řekla, a dej spát, děti. Tam se to člověk uvědomí, jo. Jak vůbec není těžký být dítětem, protože ona samozřejmě vůbec neměla na mysli jako náš vztah. Ona měla na mysli svůj vztah, který ona měla se svýma rodičema. Že jo, protože prostě to pro ní zůstalo signifikantní. Vůbec ne jako, co já se tady mám vyjadřovat k nějakému svýmu dojmu z té výchovy. Ale chtěl jsem říct, že pro mě, jako to, co si vybavuju, samozřejmě každý to trauma má jako trochu třeba jinýho typu, ale a jsem to, často jsem to konzultoval i s různýma lidmi, když jsme se na toto téma dostali, čím ty rodiče vlastně jako deptají ty děti. A já si třeba pamatuju, že mě, nevím, že je to těžký zpětně si to jako vybavit, ale to, co si vybavuju, bylo, že poměrně brzo, a podle mě nebylo ještě ani pět, ani šest. Jo. To už jsem tou dobou, už jsem celkem byl velmi dobře zorientovaný. Ale všiml jsem si, že ti, kteří o sobě říkají, že jsou dospělí, mají poměrně značný problémy. Což chápu, ale ještě ke všemu si ty problémy vůbec nenechávají pro sebe.
řeklo by se, že je radiojou do prostoru. Docela vehementně. A tak jsem si vybavil, že třeba tam se často opakovala situace, kdy já si takhle něco, že hraju, v pohodě si tam člověk do něčeho se zanoží. Se říká, že když dítě si hraje, tak obvykle experimentuje, že jo, vlastně zkoumá ten vesmír, třeba zkoumáte, jestli zubní pasta se udrží na zdi. Je vlastně jako to má kvality alchemického zkoumání. Ten dospělý to úplně třeba nezachytí, nemusí to úplně takhle vnímat. Takže já si jako, a samozřejmě, že vy jste v tu chvíli v tom ráji, že jo, vy jste plně ponořený ve svým nebi. To dítě je jako v samádhy, to je hluboký samádhy. Narušený, takhle jsem to teda vnímal, rozuřenou nějakou prostě čarodějnicí, nebo nevím, jak to nazvat jinak, která vytrhne prostě mě z mýho samádhy a něco tam dokonce řve, nebo i cloumá s člověkem takhle nějak. A já jsem teda měl vždycky stejnou reakci, že jsem se urazil. A nemluvil jsem s ní a prostě a takhle to jako, to tím to pro mě jako skončilo vlastně, ten jako kontakt, jo. Což to? Ale to právě říkají v té knize o těch indigových dětech. Oni říkají, vaše děti nechtějí, abyste byli perfektní. Vůbec netoužejí po vaší dokonalosti. Vůbec. Vaše děti chtějí, abyste byli lidský. Vy můžete klidně selhat. Vám můžou rupnout nervy. To se stane každému normálnímu člověku. Ale je potom velmi dobrý za tím dítětem přijít a říct mu, hele, mě to mrzí. Mě ruply nervy. Jo. Trochu jako jsem třeba dělal nebo dělala něco, za co se trochu stydím. Budu se příště snažit, aby to nebylo tak tvrdý. Ale pojďme, jo, začneme znovu a zkusíme to jako zase znovu přátelsky dávat si vzájemně ty signály. Tak moje matka měla takový zvláštní druh sadismu, zřejmě zcela nevědomýho. Že když jsem takhle jako uražený, jsem šel všem, šel jsem spát, prostě s ní se jsem vůbec jako nebavil. A ona si sedla ke mně na postel. A klidně a inteligentně mi začala vysvětlovat, co jsem udělal špatně. Já teda musím říct, že jsem to pochopil asi až v 50, jo, nebo... Jako tehdy moje reakce byla otazník. Nechápal jsem vůbec, co to dělá. Nerozuměl jsem vůbec ničemu. A domnívám se, že, jak říkám, že tahle ta změna, zaplať Bůh za ní. Ale teď se ptejme, co teda nás ty děti přišly naučit? Protože tohle definovat opravdu nebude snadné. Protože bychom si mohli říct za prvý teda to, co tady už bylo naznačené, co řekla ta holčička. Představme si, že to nevědomí, tedy něco na úrovni božství, se učí. Pořád se to učí. V tuhle chvíli taky. Pořád se učí. Pořád zkoumá samo sebe. Pořád se pozoruje, pořád se studuje, pořád se rozvíjí nějakým způsobem, se vlastně jako prohlubuje svou zralost. A toto se děje pořád. Přes zkušenosti, přes omily, přes chyby. Možná jste postřehli, že vlastně od určitého momentu už vesmír úplně přestal podporovat dezintegraci, rozklad, násilí, svinstvo prostě. Jo? A poznali jste to podle toho, že to do té doby nebylo vidět. A najednou je to zjevný. Najednou se na to podíváte a je to jako nahatý. Úplně obražený. Jo. Já když jsem vlastně asi před 2 dny jsme měli takovou přednášku, kde jsme mluvili o extrovertech, protože já jsem říkal, to víte, extrovert miluje večerní zpravodajství. Proto je to nejsledovanější pořad. On miluje večerní zpravodajství. A někdo tam byl, prosím vás, mohl byste to nějak jako líp vysvětlit? A pak jsme o tom trochu víc mluvili. A já jsem říkal, to víte, to jsou vlastně, jsou ty lidi, kteří sledují večerní zpravodajství s pocitem, že se dozvídají o tom, jak to je. Jako, že si opravdu, že se skutečně dozvídají, co se děje. Jo? Mám dojem, že kdyby někdo opravdu jako chtěl vědomě zkoumat zpravodajství, tak za prvý maximálně může zjišťovat, co si někdo přeje, abyste si mysleli.
co si přeje, abyste cítili, a co si přeje, abyste jako, kam byste měli vrhat svoji energii a svoji pozornost, jo? Logicky. Proč by vám říkali, jak to je? Na to žádný slova ani nejsou. Takže se vraťme k tomu vývoji toho ducha. Ten vesmír se pořád učí. A to, co se učí, to, co se naučil, to, co poznal, a jak říkám, v tuhle chvíli třeba už to máme za sebou, ale můžeme pozorovat, že opravdu podpora rozkladu té jako disharmonické energie, která tady byla, já si myslím, že ještě jako nemohla by existovat druhá světová válka, kdyby ta energie nebyla podporovaná z nevědomí. Jasně, že byla podporovaná. Jasně, že se musel narodit Hitler jako týpek, který nikomu neublížil. Ten neskřivil vlas jedinému člověku. Stačilo mu jenom slovo a emoce. To bylo jediné, co mu stačilo, aby rozpoutal tuto energii. Jasně, že to mělo podporu a jasně, že se o to ten vesmír zajímal. A jasně, že tím skončila zřejmě nějaký období, kdy se tato energie, tato zkušenost se naplnila a podporu už to nemá. Jo, tady můžeme třeba vidět, co se ten vesmír jako učí. Proč se začaly rodit partnerské bytosti? Jo, místo těch, kteří se snadněji podřídili. Protože ten vesmír se zajímá o toto. Takže se vlastně pořád učí, takže bychom mohli říct, že dítě, které se teď narodilo, je nejmoudřejší na této planetě. V tomto smyslu. Protože dostává celou zkušenost. Dostává všechno, co ten vesmír teď ví. Jo, co v tomto smyslu to božství teď jaksi umí a ví. Proto je důležité naslouchat dětem a proto, kdybychom se ptali, co nás naše děti přišly naučit, tak bychom nemohli říct nic jiného, než že božství. Přináší nám to božství. My jsme na něj samozřejmě už dávno zapomněli. Já mám moc rád jeden takový příběh, mám dojem, že o něm mluví severská literatura. Když se někdo narodilo dítě a tam je nějaký 4-5letý chlapeček a ten se ptá rodičů, jestli bych chvilku mohl s tím chlapečkem být sám. A oni jsou trošku takový rozpačitý, že ho nevědí, co? Jako nežádlí na sourozence, nebo je mu trošku jako... Že já třeba, když mě přinesli tady z porodnice, tak brácha to chtěl vyřešit hodně rychle. Rovnou mi strčil bonbon do huby. Že pak zjistili, že vlastně nějak jsem fialový. A mně se líbilo, udělal to fakt dobře, jo? Protože ještě to vypadalo jako krok vlastně, jako laskavosti určitě, že jo? Takže ty rodiče taky si nebyli jistý, co ten chlapeček má jako v úmyslu tam s tím jako novorozeným dělat. A tak to tak pozorovali, kontrolovali. A on si k němu jenom čichal. Jenom si k němu čichal. A oni pak říkali, proč jsi k němu čichal? A on říkal, já už jsem skoro zapomněl, jak voní nebe. Já už jsem na to skoro zapomněl. Tak jsem si to chtěl osvěžit, chtěl jsem si to oživit. To je to, co ty děti přinášejí. To je to, co nám vlastně... Mně se vždycky zdá, že kdyby člověk chtěl zkoumat důvod, proč se děti rodí, tak by to nemohlo být fakt nic jiného než láska. Protože přichází bezbranný tvor. Zároveň přichází milující, divoký, otevřený. Jo, jako s plnou důvěrou. S plnou důvěrou. A pamatuju si, že když jsem jednou měl vlastně takový sen, ve kterém jsem měl možnost mluvit se Sokratem, tak on mi vysvětlil tajemství téhle existence a potom zmizel. A druhý den za mnou přišel on sám a ukázal mi děti někde v nějaký, jako, jestli to byla školka nebo škola, někde se tak jako pohybovali děti. A on říkal, dlouho je tam takhle nechal jenom jako běhat, jednat, komunikovat spolu. A pak říkal, tohle je nejpodstatnější. Nejpodstatnější, jakým způsobem se ty dospělí chovají k těm malým. Protože to je to, co posouvá ten svět. Protože samozřejmě čím méně traumat do těch dětí bude zase to, tím rychleji a snadněji najdou svoji cestu. Tím rychleji a snadněji nastoupí na svoji orbitu. A budou hledat svoji misi. A budou ji nalézat. A budou umět, přesně jak říkal Milan, že budou umět spolupracovat. Nebudou mít v sobě hlubokou bolest, kterou budou řešit prostě v kurzech hledání sebe sama. Zjistí, že se sami v sobě vlastně ztrácí.
To znamená, že to, co to dítě přináší, je božství a zároveň bych chtěl říct čistě prakticky. Proto to tady vlastně v té knížce o tom božství je skutečný horor. Protože my máme takový problém, který vlastně nemají ani moc indiáni. Indián ve svém životě, když se mu narodí dítě, nemusí změnit vůbec nic. Jeho život je zařízený tak, že to dítě tam přichází, vrůstá do toho kmene. Lidi, kteří zkoumali způsob, jakým indiáni vychovávají svoje děti, tak říkají, oni ani nemění tón, když s tím dítětem mluví. Já myslím, že jejich, že indiánský dítě by se vyděsilo, kdyby tohle na něj začal někdo dělat. Jo. Protože s ním mluví úplně normálně. Čemu rozumí, rozumí, čemu nerozumí, nerozumí. Jo. To, jak si v tomto smyslu se tam jako nehraje ta hra na ty blbečky. Jo, vlastně. Takže já jsem nějakou dobu bydlel v Budějovicích a mě tam, tak já jsem furt nevěděl, co znamená a hatě. Jo. Já myslím, že to jsou nějaký hatě. A pak mi to myslí, že to je takový to, že když přijede ta maminka s tím kočárkem a tam je to dítě, tak ten někdo se nakloní na to a hatě. A ono to vlastně znamená, aha, tak tady tě máme. A hatě. Jo, jako kousek od vás taky to neznáte, že jo? Já jsem na to opravdu koukal, jak na zjevení. Tak kdyby někde jste se s tím v Budějovicích setkali, tak vás to úplně nešokovalo. Takže ten indián vlastně nemění ve svém životě nic, jo? Zatímco když se podíváte na to, jakým způsobem žijeme my, nebo spíš ty generace ještě předtím, možná se to ještě vybavíte, když tady začaly chodit první maminky s šátkama. Já jsem několikrát u toho byl, byli málem insultovaný nějakýma, a většinou ženský to byly. Chcete ho zabít? Zničit mu páteř? Prostě to bylo běžný, jo? Takhle všimněte si, jak se jenom za náš život posouvá to paradigma. Jak ohromným způsobem, jo? U nás je teda pravda, že náš hospodský ten furt ten má prostě naprosto striktně, že jako když jako v jeho hospodě by přišla tam maminka, to on všecko šátek, to už všecko zkousne, ale jak tam jde kojit, prostě on je nepříčetný prostě. Jako zuří, prostě on teda to už, on jde ven. Jde ven, tam si zapalí cigáro prostě. Pak mi říká, bíjel si tu krávu, bíjel si, to jste, co si myslí? Rozumíte, jo? Jakoby toto, myslím, že ty indiáni úplně nejsou tímhle tak zoufale, jak si zasažení. Jo? Je to daleko průchodnější ten jejich svět. A taky samozřejmě, řeknu jenom ten, možná, že až tam budeme, tam, co jsou oni, tak to fakt bude hodně dobrý, jo? Protože tam třeba žena, která se rozhodne, že přivede na svět dítě, tak se na to začne zaměřovat vnitřně, začne pěstovat tuto ideu. Tuto vizi. V momentě, kdy uslyší píseň, kterou nezná, ví, že to dítě přichází. A ví, že to je ta píseň, ten šém, ta vize, to, co přináší to dítě. Ten kmen se těší. Ona je učí tu píseň. Když je to dítě jako ještě v tom břiše, zpívají tu píseň. Ta matka jí zpívá, ta rodina, ten kmen. Zpívají tuto píseň tomu dítěti, který přichází na svět. A jsou zvědaví, co nám toto dítě přinese. Jaký poselství, jakou zprávu, s čím přichází z té druhé strany. Jo, co nám přišlo, co nás přišlo naučit. Jo, dokonce jsou prý případy, kde nějaké děti přinesly umění a vědění, které třeba 3-4 generace bylo už mrtvý. Oni už ani nevěděli, že něco takového uměli. A najednou se tam narodí dítě a toto začne dělat. Dokonce tam to dělají i tak, že se to stane, že nějaký ten indián prostě trochu odbočí z té cesty, začne třeba být závislý na alkoholu. A ten kmen mu zpívá tu jeho píseň, aby si vzpomněl, kdo je. Aby si vzpomněl na to, co přišel on naučit tento svět. Jo? Čím přišel přispět vlastně tady tomu světu. Takže na rozdíl od nás, jo, který, když se vám teda má narodit dítě, tak to snad, abyste se přestěhovali, nebo mě říkal jeden takový otec. Říkal,
víš, co dělají děti? Já říkám, no děti toho dělají spoustu. A on říkal, no ale co hlavního? Říkám, no nevím, jako co máš na mysli. A on říkal, generujou věci. Děti generujou věci. Dokud jsme žili sami dva, tak jsme tam měli dvě židle, jeden stůl a jednu postel. U nás se nehneš prostě. Jsou tam ty děti a ty děti generujou věci. Samozřejmě, že je to trochu těžký, že jo, pro toho, kdo přivádí dítě teďka na svět, v tomto smyslu se ubránit tomu tlaku, jo, co všechno tam vlastně kolem toho je, za opravdovou pakárnu, jo, to se nedá ani jinak označit. Prostě, co všechno musíte splnit, já si říkám, že ty helmy nějaký, nebo já něco, jo, všechny ty věci. Kromě toho, ale to je už jako jiná věc, jo, jako ty počítačové blbosti, ten digitální svět. To bych teďka zatím vynechal, protože já jsem přesvědčený o tom, že když budeme fakt naslouchat dětem, který přicházejí, tak budeme spíše slyšet to, o čem se tady zmínil Milan, budeme slyšet primárně partnerství. To primárně. Jakoby to byl jeden z hlavních klíčů. Protože tenhle ten svět, ten starý, on není postavený partnersky. Když se budete ptát, co je partnerství, tak co to je? Jako partnerství znamená, moje hodnota je stejná jako tvoje. Já dnes, když o tomhle mluvíme s nějakým hodně, jako, řekněme, člověkem, který je hodně jako v té oběti, jo? On si myslí, že je fakt jako mnohem horší, než jsou všichni ostatní, tak já mu pak říkám, ale ty seš, tvoje hodnota je stejná. Stejná hodnota jako všechny bytosti v tomhle vesmíru mají stejnou hodnotu. My nejsme stejný, to ne. Ale naše hodnota je stejná. Stvořitel je stejný. Proto naše hodnota je, nemůže být někdo jako, nemůže mít někdo vyšší hodnotu než někdo jiný. To tak prostě není. A když už vidím, že jako je uklidněný, tak mu říkám, no, ty seš úplně stejně dokonalý tvor jako třeba tato moucha. A pak už můžete vidět zase, že přece je to trochu problém, jako připustit, že moucha by mohla být jako stejně perfektní, jako je ten člověk, jo. Ale to je partnerství, jo. Jako čím hlouběji prohlubujeme tady ten pocit, tady ten přístup ke světu a k těm bytostem, který v něm žijou, tak samozřejmě to je první, co nás ty děti učí. Je partnerství, tedy ne někdo je víc a někdo je méně. To prostě vůbec nepřipouštějí. Jo. Tak je u nich neuvěřitelně zajímavé to, co jsem řekl, že ta rezistence vůči tomu tlaku je vlastně až neuvěřitelná. To tam, kde jakoby lidi třeba z naší generace už jako třeba přistoupili na tu hru, tyhle děti, to často vypadá, že oni by radši umřeli, než by nechali tímto způsobem dezintegrovat svoji osobnost. Taky proto můžete to vidět spíš v těch negativních úrovních. Já občas říkám ten příklad, který lidi strašně neradi slyšejí, ale že ten, komu říkáme autista, on je vlastně indián. Jestli znáte film Tanec s vlky, tam je jeden moment, kdy běloch nasákne jako filozofii indiánů, protože žije z indiány, že je tam dost dlouho na to, aby už se trochu stal tím indiánem a on se pak dostane znovu mezi bílí. A je vystaven konfrontaci, oni ho chtějí nějak soudit, jo? Je tam nějaký problém. A on chvíli s nima zkouší komunikovat, dokonce jim to zkouší i vysvětlovat. Ale tam není žádná změna, tam není žádná odezva. A on v určitý moment řekne, a já se s váma bavit nebudu. A už na něm mluví jenom tou indiánskou řečí, který oni samozřejmě nerozumí. A já se domnívám, že to je jeden z těch důvodů, proč ty autisti říkají, my jsme sem nepřišli diskutovat. My jsme vlastně přišli změnit tenhle ten svět, který je postavený na té dominanci a na té submisivitě. Na tom, že tady je prostě někdo, kdo říká, jak to bude, a ostatní, který se skřípáním zubů, konají ty příkazy. Zatímco to autistické dítě, podle mě, je vlastně to dítě, který toto z principu odmítá. Z principu.
A samozřejmě ono je pak nesmírně těžký. Samozřejmě, když se takovýhle dítě dostane do láskyplného prostředí, tak to je jako to, co bychom si asi přáli. Že tam je navázaný kontakt. Jo. Vím, že mi říkají ty rodiče někdy, když jsme zjistili, že naše dítě je telepatický, nám se strašně ulevilo. Dneska už jsme taky telepatičtější, už daleko snadněji spolu komunikujeme. Ale když se toto dítě, já bych totiž řekl, že to, co pro ně je hodně podstatné, je něco, čemu bych řekl ryzost. Právě tam, kde my odbýváme svůj život diskusemi, ve skutečnosti toho mnoho nezměníme. My o tom ale jenom diskutujeme. Tak tyhle bytosti jsou natolik ryzí, že je ty debaty nezajímají. Jdou do toho úplně celý. A bohužel úplně celý jdou samozřejmě i do toho démonického světa. Úplně stejně. A když si vzpomeneme například Breivik, tak já vím, že se to prostě nám líbit nebude, ale z mýho pohledu ten člověk je taky autista. Já si prostě myslím, že on se chová v řádu svého autistického přesvědčení. On prostě dospěl k názoru, že tady jako je nějaký problém a je řešitelný touto cestou. Bohužel nasákl tu démonickou stránku té naší existence a on ji tímhle způsobem zrcadlí. My samozřejmě v tom vidíme něco jiného, ale měli bychom se zhrozit toho, co on nám ukázal na nás. Jo? Protože když pak sledujete jeho výpovědi, tak zjistíte, že on to, co, o čem my diskutujeme a předpokládáme, no to přece každý ale chápe, že to není myšlený jedna ku jedný. Že? Jak mi říkal ten jeden auták, říkal, dáte, přijde prostě průvodčí, říká kontrola jízdenek, a já koukám, kde je ten Zdeněk a co jí. Jo, oni vnímají věci trochu jinak. Říká se, že jako, že kde byla podepsaná mnichovská smlouva. No, tam dole na konci textu. Že? To jsou autistické odpovědi. Takže i ten Breivik v tomhletom smyslu vzal doslovně určitý věci, které tady lítají jenom jako teze, protože každý přece ví, že se to nebere doslovně, ale autista to bere právě doslovně. Právě toto bere zcela doslovně. Jo? A v tomhletom to je taky ta zpráva, kterou nám přináší. Já bych osobně řekl, se pamatuju, že když jsem ještě učil ve škole, tak když jsem chtěl, aby ty studenti jako věnovali mi pozornost, tak já jsem musel přestat mluvit. To bylo strašně zajímavá zkušenost. Jo. Oni tam chodili teda, předpokládám, že jdete ve vašem volném čase a že opravdu vám jde o to nějak jako společně komunikovat, ale tam chodili, já jsem byl v šoku, jo, když jsem zjistil, mě to trvalo asi 5 let, než jsem zjistil, že studenti vůbec do školy nechodí jako zkoumat ty předměty, kvůli kterým tam chodí. Jo. Nebo já jsem tam kvůli tomu chodil. Oni tam chodili, protože se tam odškrtávali ty povinnosti studijní. Jo. Vždycky, když jsem měl první přednášku, tak na konci přednášky říkám, máte k tomu nějaké otázky? Z čeho bude zápočet? No, z čeho bude zkouška? To se vždycky ptala taková nejambicioznější studentka, to už jsem pak taky zjistil. Nejambicioznější studentka se zeptala, jak budete zkoušet, jak bude vypadat zkouška? A já už jsem pak taky tu odpověď měl připravenou, říkal jsem, já mám jediný kritérium a to je přítomnost ducha. Aha. Takže samozřejmě, jak si znovu se k tomu vrátím, naše potíž je v tom, že my zneskutečňujeme skutečnost jako takovou a ty děti to nehodlají přijmout. Jo? Jako oni to zrcadlejí to tímto způsobem pro nás krajně nepříjemný, velmi omezujícím, ale možná bychom měli, protože já jsem tenkrát dospěl vlastně k tomu, že my žijeme v době, kdy slovo je neuvěřitelným způsobem inflační, protože bývaly doby, kdy se k něčemu vyjadřoval někdo, kdo teda opravdu jako se tomu věnoval. Dneska jako máte to, víte, jako, no tak jako, ještě nám tady někdo neřekl něco, jako, tak co si třeba myslíte vy o tom? Jo? Jakoby narůstá, a já si myslím, že to je vliv té konzumní společnosti, jo? Poněvadž vlastně
ten, kdo vám prodává ty věci, tak potřebuje jich prodat blbejch věcí hodně. Klidně levně, ale hodně. A vybudí v člověku, já tomu říkám jako, že a docela se těším, až je, myslím, že by se to mělo napsat, mělo by se to jmenovat tragédie koncového spotřebitele. My jsme se vlastně proměnili v koncový spotřebitele. Jo? My jsme koncový spotřebitele. A v koncovém spotřebiteli musí vzniknout iluze, že někoho zajímá, co on si myslí. To samozřejmě nezajímá nikoho. Zajímá ho, co si koupí. Proto se z části zajímá i o to, co si myslí, protože my víme, že lidé, kteří si myslí tohle, kupují tamto. Takže to vypadá, že někomu jde o náš názor. A myslím si, že to je poměrně dost naivní. A tato inflace vlastně je přesně něco, co tyto děti přišly jasně zrušit. Jo? Proto to znovu říkám. Vlastně jejich zpráva neříká, pojďme to prodiskutovat, neříká, tamhle se ještě nevyjádřil někdo k této otázce. O tom oni vůbec nemluví. Jejich klíčové sdělení se týká přizpůsobení. Jejich klíčové sdělení, pokud bychom skutečně šli k jádru toho message, který oni přinášejí, tak ta message by se dala přeložit asi takto. Znepokojeně sledujeme dění na této planetě a zjišťujeme, že lidé, kteří se sem narodí, relativně rychle a snadno odkládají své božství v zájmu přizpůsobení stávajícímu systému davového konzumu. Jelikož umíme vidět následky, konec konců ty už dneska vidíme taky, tak jsme přesvědčeni, a to, co vidíme, to nemůže vést jenom ještě katastrofě. Když ještě navíc, že jo, dneska se dostáváme do té fáze, že chudák konzument už ani nemůže konzumovat, poněvadž na to nemá. On by konzumoval rád. A on nějak mu docházejí ty prostředky. Takže teď se dostáváme ještě do složitější úrovně jako týhle tý hry. Ale ty děti říkají, vy se vzdáváte sebe sama ve prospěch přizpůsobení panující situaci. A proto ty děti přicházejí s jasně manifestovanou nepřizpůsobivostí a nepřizpůsobeností. Dokonce jsou některý z nich, který už jako, řekněme, překonali ty iniciační fáze, protože já tady mluvím o autistech, ale myslím si, že autisté jsou ty křiklavé případy. V podstatě s tímhletím messagem přichází ty děti všechny. I ta holčička, která řekla mamince, jestli to nepůjde po dobrým, tak to nepůjde vůbec. To není, zatím necítíme žádnou tendenci se přizpůsobit. Zatím cítíme jasný rozhodnutí, jasný postoj, který vůbec není přizpůsobivý, ani v nejmenším. Takže vlastně tato filozofie, kterou oni přináší, říká, jediný důvod, kdy opravdu je dobrý se přizpůsobit, je, když jde o život. Když jde člověku o život, je dobře dokonce, to je snad i projev inteligence, že se přizpůsobí. Jinak je to absolutně zbytečný. Absolutně. Není k tomu žádný podstatný důvod. Protože když se přizpůsobuju, tak co to znamená? Zapomínám na svoji jedinečnost a obětuju tuto jedinečnost, když to řeknu hodně zjednodušeně, omlouvám se za tu hrubost davovému konzumu. Když jsem se ptal mýho kamaráda, proč je tak jako strhaný, tak říkal, no vlastně člověče, asi proto, že v té koloně na dálnici sedím v lepším autě. Jsem říkal, to je dobrý, viď? To je určitě jako důvod umřít třeba o 10, 20, 30 let dřív. Zas na druhou stranu pak nebudeš muset být v té koloně, i když kdo ví. Možná si to člověk přenese i tam. A bude se tam tvořit ten svět tak, jak ho zná. Teď mi říkal jeden chlapík, který se tím zabýval, že vlastně jeden z největších problémů současného vývoje, jaksi duchovního, je ten, že kolem mentálního, ten mentální prostor náš je svírán
existencemi, který byly hodně uvrtaný do toho davového konzumu a v podstatě se staly těmi davovými konzumenty. To znamená vlastně mentálně nepokročili vůbec nikam, naopak, že ho regradovali v podstatě. A když potom umřeli, tak se nikam dál neposouvají a tvoří takový zvláštní jako neprostupný filtr, jo, skrz který nemůže nic zevnitř ven, ani zvenku dovnitř. Tvrdějí to prostě nějaký týpkové, který se tím zabývají, říkají, že jako že se skládá z ohromného množství jednotlivců, kteří tvoří tuto masu. Jo? Svým způsobem si vždycky představuju, že to je jako když se podíváme tady na tu masovou, na ten masový charakter té naší civilizace. Jo? Je to takový vlastně v jistém smyslu děsivý. Takže možná i s tímhletím oni, jako proto oni říkají ne, přizpůsobovat ne. No, když to zkusíte na jakýhokoliv, nemyslete si, že nemáme v sobě davovýho konzumenta. Každý ho v sobě máme. Docela slušně pěstovanýho. Tak se ho zeptejte na jeho názory na přizpůsobení. Protože okamžitě řekne, no ale to nebudu, to bych přišel. Já se pamatuju, jak to říkala ta jedna paní. Říkala, no když budu říkat, co si myslím, tak zůstanu sama. No, úplně sama. Když budu dělat, co chci, tak nebudu mít práci. To říká davový konzument v nás. Ten naprogramovaný. Jo? A ty děti tohle přišly rozbít. Prostě, jo? Proto říkám, že oni jako nepřišli diskutovat. Oni to manifestují. Oni to prostě manifestují. A je zajímavý, že čím díl to běží, tady ten proces, že my jsme mu taky, jak říkám, byli, my jsme byli donuceni mu uvolnit ten prostor, tak tím víc si říkáme, co se teda bude dít. A mám dojem, že když jsem se tady dneska zmínil o těch digitálních hračkách, tak si myslím, že to je poměrně velmi dobrý krok směrem od toho systému ty děti zavřít do tohohle. Jo, poněvadž jako tím by byla docela slušná šance je zase znovu zdebilizovat tak, jako jsme se zdebilizovali my. Jo, že oni by vlastně, jak to říkal ten vtip, nějaký anděl mluví s druhým andělem a v nebi jsou lidi a takhle dělají. A ten jeden anděl říká, takhle sem teď chodí všichni. Takže to by byla slušná šance jako přibrzdit ten vývoj. Jo, poněvadž je vlastně jako dostaneme trochu jinam, než kde oni jsou. Tak to je, já jsem se snažil to načrtnout stručně, jo, tak nějak jaksi stručně a pokud možno co nejvěcněji, ale pojďme o tom teda diskutovat společně. Jaký otázky to vyvolává? To, co nás naše děti přišly naučit. Ano? Tomu přizpůsobení a té smrti, se přizpůsobit, když nám jde o život, tak vlastně mi přijde, že ty malé děti si nějak automatizují, že jim jde o život v nějakých situacích, třeba když je na ní máma naštvaná, nebo takovýhle věcech, že kterým jakoby reálně o život nejde. A že pak si to ten automatický program reagují na to, jakoby v dalším životě, že jim jde o život, ale přitom jakoby nejde o život. Já vám rozumím, že tam vznikne jako iluzorní pocit ohrožení. No. Jo. Ale nevím, já prostě moje zkušenost s mýma dětma je taková, že to, co vždycky projevovali, bylo to, o čem mluvím. Naprostej jako partnerský přístup. Samozřejmě, když zjistili, že se ladím na jejich svět, tak ohromné nadšení a otevření. A my to třeba nemáme tak, že by mezi náma panoval stav nějakých obav. Jo, takže já tady to rozumím možná tomu, co říkáte, ale já si spíš myslím, že tomu, o čem jsem mluvil já, to o čem jsem mluvil já, je něco jako zkušenost z nevědomí, vydestilovaná, která vlastně působí to, jaký lidi se rodí. Protože existuje, všechny duše jsou stejně staré, vznikly ve stejný moment
ale jsou různě učenlivý. Každá duše je učenlivá různým způsobem. A to, čemu my říkáme stará duše, je duše, která je schopná jako lépe, efektivněji získávat poznání. Jo? A mám dojem, že právě ty děti, které se teď rodí, taky pocházejí z takových oblastí, duchovních oblastí, kde možná tady to úplně, neříkám, že to takhle není, jak vy říkáte, ale myslím si, že tyhle ty děti, které čím je to hustší, čím je to náročnější, tím zajímavější duše se sem vlastně rodí. Jo? Protože ta situace na planetě Zemi došla fakt jako napováženou. Když se na to podíváme z ještě širšího pohledu, než který vy nabízíte, jo, tak vlastně duše, která sem přichází, je fakt duše, která se přišla učit. Přišla si prostě pro nějakou změnu. Jo, jako já vždycky říkám, pokud se sem člověk narodí a opravdu tady žije, tak může odejít zralejší, než sem přišel. Je to šance. Ale samozřejmě, že je velmi důležitý, aby pro takovouhle práci, možná, troufnu říct to slovo práci, nebo zkušenost, aby existovaly podmínky. A ty podmínky znamenají, že to společné pole nějak funguje. Já bych to řekl takhle, jo. Zahrajeme si hru, tady bude 11 fotbalistů, tady bude 11 fotbalistů, dáme jim jeden míč, ať si s ním hrajou. Ale budou tam nějaký pravidla a bude tam někdo, kdo když se poruší to pravidlo, tak řekne pozor, jo, to byl faul, to vrátíme zpátky. A ta situace na planetě Zemi došla do fáze, kdy vlastně už tady není nic jiného než fauly. Z určitého hlediska tady probíhají jenom fauly, ale vůbec nikdo je nepíská. Naopak, zdá se, že ten, kdo to nedělá, je blbej. Kdo nefauluje. A my jsme k tomu nucení, jo? My jsme do tohohle jsme jako tlačení. V podstatě vzdej se charakteru, vzdej se svý páteře, vzdej se svý morální úvahy. Na to na všechno zapomeň, protože právě jde o to se přizpůsobit. Jo, možná přesně z důvodu jako hypotetické představy nějakého ohrožení nebo nějaké smrti. Ale problém je ten, že ta duše, která to vidí a není vázaná v tom těle, tak se o tu hru přestane zajímat. Protože jestliže ta hra nemá pravidla, nebo jestliže se pravidla nedodržujou, tak to znamená, že ta hra nemá smysl. Vy si z ní nemáte moc co vzít. Jo? To, co si z toho vezmete, je dezgustace, znechucení, odpor. Jo? To je vlastně to, co si ta duše v zásadě potom odnáší z inkarnace tady. A existuje vlastně úhel pohledu, který říká, že duše ztrácejí zájem o to rodit se na tuhle planetu. A myslím si, že duše, který mají zájem se sem narodit, jsou duše, to je to, co chci říct od začátku, jsou poměrně vyzrálí a poměrně vyspělí duše. Jsou to duše nějakých jako mistrů a velmistrů, který přicházejí, neboť jasně vidí, že je zlé. A ty mistry to začíná zajímat v tuto chvíli. Když je to vlastně v hajzlu, dalo by se říct. Ono to tak nějak už jako nikam moc nevede. Vypadá to, že svět, ve kterém žijem, je prostě mrtvej. Pak je pár optimistů, kteří říkají, možná ten svět je mrtvej, ale tady je nová země a nový paradigma a směřuje to k něčemu lepšímu a k něčemu zajímavějšímu, což samozřejmě zjistíte ve chvíli, kdy jako na vás zatlačejí nějaký ty systémy, jestli do jaký míry, kolik těch lidí už je takových, že opravdu jsou procitli a budou jednat ve smyslu toho nepřizpůsobení se, i třeba za tu cenu. Já vřele doporučuji film, jsem byl úplně nadšený. Ten film se jmenoval Hidden Life, skrytý život. A to je prostě o chlapovi, který žije někde v Alpách, to je takový statkář, žije fakt normální, obyčejný život. Režíroval to Terence Malick. Ještě je výborný, že toho statkáře tam hraje takový chlap, který v jiných filmech hraje vždycky ty nejhnusnější fašisty. Jo? A tady hraje takovýho statkáře, který je šťastný, je dobře ženatý, má děti, hezký život, malá vesnička, 3000 metrů nad mořem,
A teď najednou, že ho Německo anektuje Rakousko. Ty chlapy rakouský jsou donucený jít na nějaké cvičení, aby se z nich stali trochu jako vojáci, použitelní. Tam už on rovnou zjistí, tam už odsud, když se vrátí, tak říká, představte si, co po nás chtějí. Oni po nás chtějí, abychom přísahali věrnost Hitlerovi. A ta žena říká, a co s tím uděláš? A on říká, já nebudu přísahat věrnost Hitlerovi. Prostě nebudu. A on říká... Velmi štěr zachytává ty nejposlednější souvislosti. A vlastně, a ta žena říká, a co tě k tomu vede? A on říká, já poznám zlo. Zlo já poznám. A tohle je zlo. A já nebudu přísahat věrnost zlu. Prostě ne. A pak sledujete příběh, jo, který je velmi, velmi silný. Myslím si, že jeden z nejsilnějších momentů tam je ten, jo, on je výborný, tam je už ten hnedka starosta samozřejmě, a Hitler, že jo, už jede. A on vždycky říká, fuj Hitler. Ale obrátí vlastně ta malá vesnice, se celá obrátí proti němu a proti té rodině, protože oni právě se nepřizpůsobili. Ten muž se odmítá přizpůsobit. A jim se to nelíbí samozřejmě, protože je to upozorněné na jejich kompromis, nebo já nevím co, jak to říct, prostě, jo? Na jejich selhání morální vlastně. Takže prostě chlapík se jim vůbec nelíbí. A je zajímavý, že oni ho popraví, myslím, až v roce 43, že celou tu dobu tam probíhá nějaký proces a pro mě nejsilnější rozhovor je s tou manželkou, když vlastně před tou popravou mluví s tou ženou a říká jí, hele, jestli jako ty mi řekneš, že tady nechceš zůstat sama, já to teda udělám. Ale ta žena mu říká, ty, já tě fakt mám ráda, jo, tebe. A já vím, že tohle seš ty. Je to hrozný tady být bez tebe, ale prostě je to lepší, než být s někým, kdo vím, že nejseš ty. Prostě. Já tě nemůžu k tomuhle tomu v žádném případě nutit. Jo. Fakt silný, ohromně silný moment. A pak je tam teda ještě hodně silný, když ho teda popraví. V té vesnici slyšíte, jak zvoní ten umíráček. Ty lidi sundají ty klobouky a uvědomějí si, že tenhle chlap to nemyslel jako gesto, ani jako provokaci. Pro něj to byl to bytostný krok. A oni se předtím skloní. A tak, jak předtím tu ženskou tam nechali samotnou, prostě ani nesklidili pole, naopak dělali na schvály, že? Tak najednou jdou. A začnou jí pomáhat, jo. A vlastně končí ten film tím, že tam je takové sdělení, že je tady mnoho hrdinů, kteří nemají žádný pomníky. Nikdo ani neví, jak se jmenovali. Ale řekl bych, že toto je to, co ty děti nás přišli učit. Oni nám přišli předat toto poselství. Jo? Ať už to stojí jakýkoliv trauma, ať už je zatím cokoliv, tak to dítě jako říká, já radši je chcípnu. Než bych se vzdal tohoto, co považuji, jak říkám, já bych tomu řekl ryzos nebo opravdovost, jo? Z mýho pohledu, je tohle je ta hodnota. I proto si myslím, jo, že ty děti, které se teď rodí, neříkám, že se jich to vůbec netýká, ale trochu si myslím, že to není to nejpodstatnější. A myslím si dokonce, že jako velmi rychle poznají, kdo s nima komunikuje a jakým způsobem. Samozřejmě, to jako máte pravdu. Jo. Já se to pamatuju, že jako by bylo úplně běžný, že když dítě se vyrovnávalo s nějakýma výbuchama, zlostnýma výbuchama svých rodičů, tak skutečně to měli jako alteraci. Jo. Tady není maminka, ale čarodějnice. Tady není otec, ale ďábel. Jo, takhle to dítě to řeší, že ono nemá mysl na to, aby si řeklo, že tatínek zrovna nemá dobrý den. Rozumím. Ano? Teda taky máme nějaké dvě dítě, že je to teda skvělý, když jsem s ním schopný a všechno funguje, ale vždycky jsme řešili se ženou, jestli to je možný dělat jako ve větším počtu, třeba tři, čtyři děti, abyste uplatňoval pak to partnerství,
když pak se budete čtyři děti třeba vyprávět na osmou ve škole, jdeme něco jak Proč myslíte, že vzniká unschooling? Jo, to už pak asi. No je to strašně složitý, ale mně se líbí na těch dětech, že právě tím svým působením nás vracejí zpátky k té přítomnosti a k tomu, co je podstatný. Protože samozřejmě já mám rád ten příklad, který Jarda uvádí ve čtyřech dohodách, no myslím v páté dohodě, když říká, my jsme se naučili vstávat podle budíku, jako bychom zapomněli, co to je dobře se vyspat. Nejenom to, my svoje děti budíme budíkem, aby právě stihli do školy. Že? Co kdyby jsme nechali děti vyspat do Růžova a přišli do školy tak nějak, jak by to jako vyšlo. A tam je ta učitelka a ta řekne, no pardon, jako jo, jak to, že jste přišli takhle pozdě? A my bychom řekli, nechali jsme děti vyspat do Růžova. A učitelka by řekla, tady ale není žádný holubník, takhle to tady u nás nefunguje. A my bychom řekli, vám by taky prospělo vyspat se do Růžova. Jo, ale to je moc to je skvělý příklad, který uvádíte. Jo. Přesně si to na tom člověku uvědomí. Jo. Že my přijmeme teda tezi, škola je v 8 a já musím je tam dostat do 8. Jo. A samozřejmě, že ty děti rovnou jako předvedou. Že fakt o to úplně tak nejde. Jako. Nebo teda kde to vlastně je. Já si stejně myslím, že právě to, co na těch dětech je nejlepší a zjistíte to, když s nimi začnete opravdu vést dialog, že diktát na ně nefunguje, ale dialog ano a dohoda ano. Pokud je to vzájemná dohoda, nejlépe win-win, všichni jsme spokojeni, tak to dítě jí samozřejmě respektuje. Teda musí jí rozumět. Jo, jako je zase jeden z těch příkladů, který krásně uvádí Jarda, když oni jeli na dovolenou a tý Agátě, dneska už je to velká ženská, má sama svoje dvě děti, ale byla malá holčička, 3-4 letá, oni koupili tý svojí dceři šatečky nějaký u toho moře. A byli tam s nějakou jinou rodinou, ty měli taky takovou holčičku a říkali, prosím vás, neukazujte naší Janičce ty šatičky, jo? Ona by je taky chtěla, my nechceme ty šatičky kupovat. No tak Jarda, že jo, jde za 4-letou dcerou a říká jí, prosím tě, Janičce, neukazuj ty šatičky. Tam je výborný, že to dítě vám odkejve všechno, že? Protože ono ani přesně neví, jako, o čem vlastně mluvíte, to si myslíte vy, jako, že to dítě chápe tu dohodu. Takže přiběhne Janička, že? Agátka, vyběhne šatičky, hnedka ji ukaže. No a ten Jarda jako si říká, ty, to se mi nelíbí, jako to není dobře jako splněná dohoda. A začne tak jako trochu takovým jako důraznějším tónem jako mluvit na tu Agátu, že? A teď vidí, jak Agáta na něj kouká a nechápe vůbec nic. A on jí řekne, rozumíš tomu, proč se na tebe zlobím? A ona, ne. A on pak říkal, že mu to trvalo taky moc dlouho, jo, než pochopil, jako co mu to dítě řeklo, že jo? Protože on si myslel, že se ptá, nebo ptal se, chápeš důvody, které mě vedou k tomu, že se na tebe zlobím? Ale to dítě odpovídalo ještě na jinou otázku. To dítě říká, já vlastně vůbec nechápu, jak ty jako můj tatínek, milovaný a milující, se vůbec na mě můžeš zlobit. Tomu já nerozumím. To nechápu. To je ta odpověď. Ne, nerozumím tomu. A my říkáme, určitě tomu rozumíš. A určitě teďka prostě, ne, nerozumím. Jo? V tom je, a když to dítě ucítí to vyladění, ucítí, že s ním fakt jednáte rovně, tak každý, kdo tohle to zažil se svými dětma, tak ví, jak ho překvapí svojí rozměrem svý chápavosti právě naopak a kreativity. Jo, že to ještě přijdou s lepším nápadem, než na který bychom přišli my. Tam jsem měl dojem, že někdo ještě, jo. Já mám tenhle pocit, že pro mě je to něco jako vlastně hledat dveře z nějaké místnosti, které tam nejsou.
kdyby to bylo něco vlastně úplně novýho. Jako kdyby jsme se dostávali do nějakého bodu jako nula, protože to přichází s tím, že tak takhle už ne. Ale vlastně není ještě jak jinak. Jako kdyby člověk to cítil, že to je to partnerství, ale vlastně co to je teda, že to jako neumí. Jo, a jak třeba mluvil pán, nebo jak jste mluvili o té škole, vlastně o tom stávání a osmo. To je vlastně přesně to, co já cítím a co bych vlastně přirozeně udělala a co jsem třeba dělala do té doby, než to dítě přišlo do té školy, než se začalo jako socializovat. Tak to bylo přirozené a takhle to běží. Ale vlastně já tam cítím, že ve chvíli, kdybych se postavila já před tu učitelku a ona řekla, tohle je prostě volubní, takhle to nejde, tak já z toho rodiče se stanu znovu tím malým dítětem, který to vlastně někde přijalo. Že takhle to jako je. Takže já třeba za sebe z toho cítím, že to je vlastně nějaký místo, kde jsem úplně nedospěla. A který mě znovu vlastně vrací jako do toho kolečka, ano. Že to znovu přijímám a znovu se jako podvoluju. Takže pro mě někde v tom jako cítím, kdyby to byly, že já vím, že už to nemůžu dělat jako ta generace předtím, jako třeba ty moji rodiče, ale vlastně pak jako hledám, kudy teda by se dalo. Vlastně pak najít ty dveře nebo vytvořit dveře z prostoru, které nejsou. Ano. A vím, že ty děti jsou nápomocní. Vím, že když jdu těm partnerským plným dítěti, tak oni se tam začínají objevit ty dveře. Ale vlastně jsem já osobně konfrontovaná s tím světým kolem, s těma figurama, s kterýma mluvím, protože někdy to nejsou lidi, ale vlastně figury za něž. Tak v tu chvíli mě to vlastně sraní, já jsem zase teda to dítě a ty dveře zase jako mizej. No, já myslím, že to říkáte úplně přesně, jo? Protože je to to dilema, který vlastně řešíme. A myslím si, že je opravdu skvělý, to se snažím zdůraznit, že když tomu dítěti dáte ten prostor, tak vás překvapí svojí kreativitou. A překvapí vás opravdu nápaditým způsobem, kterým se tato situace dá řešit. Jo? Protože my fakt asi nepomůžeme tím, když budeme řešit věci systémem kdo z koho. Jo, že někdo někoho přemůže, nebo že ho vyšoukne z té hry. Jo? Ty děti jsou úžasný v tom, že berou do hry všechny. Jo, jim jde i o tu učitelku. Jim nejde o to, že jako je špatná, nebo že by tady jako neměla být. Jo. Ale opravdu jako nejtěžší na tom je najít ten klíč. Ten klíč, skrze který vlastně, jak říkáte, no, otevřete ten prostor. Nebo bude otevřený. Jako by to bylo fakt prostor, který tady na tuto nebyl ještě nebyl. To je, myslím, velmi přesný. On tady... To běželo takhle. Ano. Takhle už to nejde a musíme tady vytvořit něco, ale jiného, ale nevíme jak, nemáme plány. A nebo mám pocit, že jsem je měla, možná, když jsem sem přišla, ale vlastně tím, že jsem se přizpůsobila, jsem v podstatě odemzela ten svůj plán. Ano, rozumím. No ono totiž, že jo, ten náš život je zajímavý, podle mě nesmírně zajímavý tím, že my jsme se fakt narodili do nějakého světa, který při dnešním klidným pohledu je fakt mrtvý. A myslím si, že je naprosto jako jasný, proč je mrtvý. On fakt nesytí duši. On nenabízí duši smysl, jo? On nabízí fungování. To je celkem jako perfektně. Ale on nenabízí potravu pro potřebu smyslu. Jo, to tam vlastně není, ale zároveň, a to je vlastně to, ten důvod, proč se rodí tyhle ty děti v současné době, je, že někde jakoby já tomu říkám, že to je ta dohoda těch našich srdcí někde v neviditelném prostoru. Byl nějaký pán, který prošel smrtí a on to popisuje ohromně zajímavě. Říká, že se mu odevřel ten tunel, na konci toho tunelu, že viděl světlo, že cítil, jak ho to vtahuje, ale že se najednou zastavil, protože měl otázky. A to se celý zastavilo. A on řekl, tak mě zajímá tohle, a teď ono se mu to všechno ukazuje. On pak zjistil, to řídím já.
tu vizi vlastně řídí něco ve mně. Co mě zajímá, to se mi otvírá a tam se mi to ukazuje. Takže samozřejmě mluvil i s tím, teda komu říkáme Bůh. A pro mě nejsilnější v tom jeho sdělení bylo, že chtěl vidět, jaký je ve skutečnosti vztah lidí na téhle planetě. A uviděl kruh, uzavřený kruh srdcí. Ty srdce jsou dokonale propojený. A já jsem si to vždycky myslel, byl jsem o tom vždycky přesvědčený. A on říkal, to, že to pro něj bylo nejsilnější. A že se samozřejmě ptal, proč mají lidi konflikty, proč mají rozpory, proč si nerozumějí, proč jsou schopni jeden druhého zabíjet. A bylo mu sděleno, to je kvůli tomu zmatku, který naberou do těch programů. To z nich udělá nepřátelé, nebo to z nich udělá jakoby agresivní lidi. Ale v srdcích zůstávají propojení. A já jsem přesvědčený o tom, že tady to, co dneska zažíváme, je tato změna. Ta změna už došla tak hluboko a ta dohoda v těch srdcích, jako kdybychom si v těch srdcích řekli a dost, už ne. Jo, to, je to, to jsem řekl na začátku, už nebudeme podporovat, toto už nebude podporováno. Dál to prostě nebude podporováno. Samozřejmě setrvačnost je veliká. Jo, dneska mají lidi největší problém s tím učit se nevěnovat pozornost tomu starému mrtvému světu, protože se podívejte, jakým způsobem se pořád dere do toho pole té pozornosti. Jak pořád chce tu pozornost. Elektrika, Putin, COVID, jo, všechny tyhle ty věci, které jako v tomto smyslu na sebe jako pořád strhávají tu pozornost a pořád usilují o to, aby nás vtahli do pole dramatu. Ale to, co říkáte vy, se mi hrozně líbí v tom, že tady je ta šance uvidět, ano, dobře, já jsem vlastně obětoval svoji úplnost, vlastně nesmyslu, to jsem ale ještě nevěděl, že to je nesmysl, anebo dokonce jsem musel to udělat v zájmu svého přežití, ale nemusím v tom pokračovat. A i když nevím, kudy ta cesta vede, tak já bych řekl, že úplně stačí se ubezpečit o tom, kudy nevede. Já někdy, když mluvím s klientama, a teď oni samozřejmě chtějí to řešení, oni chtějí být u toho cíle. A já jim někdy říkám, nechte toho, zapomeňte na cíl. Vykašlete se na cíl, ten vás bude frustrovat prostě. Zkuste si ujasnit, kudy vaše cesta nevede. Nemusíte hned vědět, co chcete. Úplně stačí, když víte, co nechcete. A pokud to víte, tak to nedělejte. Pokud víte, co nechcete, tak to prostě nedělejte. A uvidíte, co bude. V tomhle bych řekl, že jsou ty děti skvělý, protože ty to umějí. Jo, tam, kde, jak vy říkáte, my jsme to dítě obětovali, takže vlastně teďka tam je, často je tam trauma, jo, často je tam něco, co vypadá velmi komplikovaně, ale to dítě to komplikovaně nevidí. Jo. Než se samo teda nasákne tím peklem, že jo, což je celkem logický. Ano. Ale my, jak říkám, my nemusíme být bezchybný, to absolutně, o to vůbec nejde. Úplně stačí, když jako se, to říkali komunírové, se poučíme z krizového vývoje. Přijde poučení z krizového vývoje. Tak ještě někdo k tomu má něco? Ano? Tak vám chtěla jenom moc poděkovat za to, že to tady takhle hodně otevřeně na hlas slyším jako takový ikony, jak jste vy, protože já vás sleduju hodně dlouho. A myslím si, že přesně to, co jste teď označil, je reálná situace. A že ty lidi, kteří se bojí, že to nenastane, tak prostě musí zkusit, že to nastane. Ano. Protože já jsem přesně tenhle proces, o kterém vy teď mluvíte takhle krásně a mě to opravdu žije, protože já jsem to s žádným takovýmhle člověkem ještě nekonzultovala. Akorát to už žiju nějakou dobu, pár měsíců. A zjišťuju, že je to tak úžasně reální, že vlastně vzdáli se od toho systému, který mě pořád někam tlačil, nutil a prostě chtěl mě tam dostat, je naprosto jednoduchý ve chvíli, kdy já se zeptám toho svého srdce, jestli to potřebuji. A v té chvíli, kdy jsem se ho zeptala a ono mi řeklo, že vůbec ne,
a že chce být tam, kde vlastně ono chce být, ano, ano. Tak tam je vlastně přesně to, co vy teď říkáte a já bych moc chtěla toto poděkovat, že to říkáte, protože já to reálně žiju a od vás je to taky hezký razíčko, že jsem normální. Jo, ano, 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 no děkuju, to je krásný. A že na to všem doporučuji. No samozřejmě. Je to obrovsky jako očistný, posilující a vůbec tam není frustrace, nám pak je všechno nádherně jasný. Hodně se to zjednoduší. Protože tam je to tak jasný, že ano, už ano. Tam nedávám žádný komplikovaný programy. A je to nádherný. Tak děkujem, to je slovo do pranice. No já hodně děkuju vám. Ano, ano. To jsem nevěděl, že jsem ikona, já to si to budeme muset probrat s Milanem, já jsem. Jsem rád, že jsem vám řekla něco, co nevíte. Ano. Teď jste říkali jenom vždycky. Ano, děkuju moc. Tak jsem ráda, že to je paní. Tak ještě má někdo něco k tomu? Ano. Vás odpovím se ptát na takovou věc. My jsme v předchozích předchozích o tom, že dcery se rodí otců a synové se rodí matkám. Je zajímavé, jestli máte nějakou otázku, jak uchopit vztah otec a syn a matka a dcery. Já si myslím, že toto samozřejmě to by bylo na samostatnou přednášku. Ale to, co je tím myšleno, je to, že na té hluboké nevědomé úrovni vlastně ta duše, která si na sebe bere podobu ženskou, to znamená, že se jako polarizuje jako žena, tak ona vlastně navazuje hluboký duchovní vztah s tím otcem. Dokonce Dalaj Lama jde tak daleko, že říká, a samozřejmě je to i naopak, jo, ten syn se vlastně rodí k té matce. A Dalaj Lama jde tak daleko, že říká, že v okamžiku toho početí vlastně se s tou ženou miluje ten syn. Skrze toho muže. Jo, takhle hluboký propojení. To je, a samozřejmě naopak. To znamená, já samozřejmě, protože se snažím vždycky to, jako, tohle je, zní nádherně, ale ono to potom nevysvětluje ta zranění nebo ten pocit, cizoty, vzdálenosti, vlastně by to vůbec nevysvětlovalo, proč nějaký otec o svoji dceru vůbec nejeví zájem. Proč ona žije ve světě bez otce, jo? Jak je tohle vlastně, jak by se to mohlo stát? By se člověk musel přece zeptat, že jo? Takže já jako jsem nabil dojmu, že tento vztah není daný jenom tou rezonancí, ta tam rozhodně je, ale že je tam i určitá touha, právě těch, kteří přicházejí z toho nevědomí, to znamená, že lépe vědí, o co jde a kudy vede cesta. A já vždycky říkám, že si to představuju tak, že ta ženská duše, ta, která se má stát ženou, vidí toho muže, jak trochu, myslím, že ve vězení prý tomu říkají, že je v lese. To znamená, že je mimo. Jo? Když jako někdo, kdo je ve vězení, řekne, no a pak jsem byl v lese. Znamenalo, ztratil jsem se. Nevěděl jsem, co se děje. Takže když ta duše vidí toho muže, který ztratil tu orientaci v tom duchovním prostoru, tak ona vlastně k němu přichází jako misí. A řekl bych, že ta mise je poměrně dost jednoduchá. Že ona vlastně říká, ta ženská duše přichází za tím otcem a říká, hele, všecko dobrý. Perfektní vlastně. Jo? Že když chcete mluvit s mužem, začněte vždycky tímhle. Nevidím chybu. Jo? Nevidím žádnou chybu. Snad možná to srdce trochu. Malinko, jako. Ne moc, jo. Ani, teda, jestli nechce, tak ne, ale trošku otevřít to srdce, jo. Tak s tímhle přichází ta dcera k tomu otci. S tímhle návrhem a s tímhle nápadem. Proto je pak frustrovaná samozřejmě. Protože za prvý ten otec si tu její lásku vyloží jako doklad své dokonalosti. To dnes, když vidíte, tak je úplně člověk plakal. Jo? Tady přichází zpráva, otevři srdce. A otec říká, vidíte, jak mě miluje?
už tam je zaděláno na velký nedorozumění. Jo? A stejně tak jsem přesvědčený o tom, že ten syn se k té matce rodí s podobnou zprávou, která se ani zdaleka netýká čistě jako otevřeného srdce, ale spíše bych řekl zjasnění nějaké mysli. Jo? Proto si myslím, že moje matka to vyjádřila přesně. Skvělý, úžasný, partnerský, harmonický, srdečný, ale ty názory. A já potom, když jsem vlastně jako uviděl nějakou fotku její, kterou jsem z doby, kdy jsem ji vůbec neznal samozřejmě, když jí byl třeba 16, 17, tak jsem uviděl, co všechno ona v sobě zabila a co všechno já jsem jí jakoby přinášel. A proč musela říkat ty názory? Jo, protože to bylo něco, s čím ona v sobě bojovala. A tady se jí to manifestuje. Jo? To je vlastně to, s čím přichází ten syn za tou matkou. Jako kdyby jí chtěl říct, hele, klidně můžeš uvažovat otevřeně. Můžeš kontemplovat prostě jako, fakt jako o realitě, o skutečnosti. To nemusí být jenom jako zoufalý jako tlak v mozku. Jo? Není třeba. Fakt je možný v klidu meditovat, jako volně a šťastně. Takže to, co spojuje, jak říkám, syna s matkou a dceru s otcem, je hluboký nevědomý pouto. Zatímco to, co vy k tomu dodáváte, tedy otec, syn, matka, dcera, se mnohem víc týká něčeho, co je ve vědomí a můžeme tomu klidně říkat role. To znamená, že skrze matku se dcera učí, jak být ženou. To pod tím je jako člověk, bytost. Zatímco role ženy je něco trochu jako víc vědomýho. Jo? Neříkám, že to je nepodstatný, je to velmi podstatný, ale to nejpodstatnější je bytost, zakořeněná v té existenci. Ale skrze matku se žena učí, jak být, nebo dcera, jak být ženou. Stejně tak se ten syn učí, jak být, a nebo jak nebýt mužem. Jo, protože spousta rodičů dává příklad úplně perfektní, ale přesně ten, který nechcete následovat. Že? Jo, takže si řeknete, tak je to skvělý, si řekne ten syn, můj otec mi perfektně ukázal, jak nebýt mužem. Jo, jako to je ten vzor toho muže, který skutečně nechci do svého života jak si pěstovat. Takže, ale to už je spíše úvaha. Jo, to už je spíše vědomá práce. To není jako nevědomá podstata, jestli je trochu srozumitelný ten rozdíl. Proto velmi často právě syn s otcem můžou mít daleko lepší vztah. Jo, pokud ten raport tam je dobrý, pokud je tam jako dobrý dialog a nějakým způsobem otevřeně funguje. Ano? Já bych byl tam pak jako by ten vztah prarodič a prodítě. Když to řekne, že já jsem se rodila rodičům, tak přesně proti, to je taková, já nechci být, ale zase se děti tíhnou k něm a chtějí být jako všichni pohodlí. Tak jako je, tam je potom ten vztah, jako potom ten prarodič. To je skvělá otázka. Protože samozřejmě, když bychom se na to podívali zase velmi jednoduše, tak bychom museli říct, že jak jsem řekl, rodičem se člověk nerodí, to se učí. A velmi často se to učí v době, kdy na to vůbec není připravené. Vlastně. Si prostě někomu je 25 let a narodí se mu malý dítě. Jo? Jako, to je prostě, se stalo třeba mě, to je úplná katastrofa. To je něco, vůbec nechápu, jak ta prozřetelnost může něco takového dopustit. Jako, no. A myslím si, že rodiče na svých dětech spíš si odžívají něco, co bych jako shrnul jednoduše pod termín ego. Egoismus. Jo? To znamená, že dítě ve svém rodiči je nejvíc konfrontovaný s jeho egem. Protože ten rodič to má těžký. Musí pracovat, živit, fungovat. Jo, to on nemá jenom tohle na starosti. Jako, tak si to dítě určitě myslí. Jo? A to znamená, že tam je tento typ těch konfliktů a zátěže, která z toho plyne. Zatímco prarodič je už v situaci, kdy už nemusí tolik jako bojovat o to přežití. A většinou na toho svého vnuka
nevrhá svoje ego. To si vyřešil. S tím svým dítětem, že jo? Já si pamatuju, já jsem se jednou tak jako na něm pozastavil. Říkal jsem, to je hrozný, po světě běhají mraky lidí, kteří mají na baťohy narvaný k prasknutím sračkama, kterým do toho narvali jejich rodiče. A oni dokonce ještě na nich potom lpí. Na těchto těch pitomostech, jo. Víte, kolik lidí mají sny, že měli baťoh, někam jeli, baťoh tam zapomněli, ale bojujou o to najít ten baťoh, znovu si ho nasadit na ty záda, jo. To může, bož co mohli odložit, ale ne, znovu tím, znovu prostě to pojedou. A ta moje milá mě tak jako trpělivě vyslechla a pak říkala, a ty bys chtěl, aby takovýhle věci nám do těch baťohů dávali nějaký cizí lidi. To si říká, jo, vlastně má pravdu, jako jo. Ale ten prarodič, ten už toto nepotřebuje, ani to tam nemá. Když není hodně sveřepej, tak vlastně nepotřebuje ani jako vychovávat to dítě, jo. On si spíš užívá jeho přítomnost, on si spíš užívá tu jeho krásu. To světlo, který to dítě tam nese, jo, ten vnuk. Takže já bych si troufnul říct, že skrze rodiče získáváme představu o tom, co to je ego. Ale skrze prarodiče se dotýkáme duší a ducha. Do té esence vlastně. Protože, to, jak říkám, to zatížení tam není takový. A proto jako xkrát jsem to slyšel od lidí, že samozřejmě k těm prarodičům mají mnohem lepší vztah. Jo, protože tam není tohle, je tam víc toho porozumění, je tam víc toho přijetí a není tam tolik toho drillu. No a tam jakoby nějaký pašní, protože jste právě říkal, že odtud se rodí dcery, aby je něco jakoby naučili, protože to dcera nenaučila, mě to naučí vnučka. Myslíte, když se to nepodaří, takže to potom zvládne vnučka? Já myslím, že ta šance tam je vždycky. A zároveň bych na to úplně nespoléhal. Jako, počkal bych si, co se fakt stane. Ale určitě to tak je. Jo. Já si pamatuju, my jsme měli profesora na gymnáziu. To byl cholerik, prostě strašlivý. Jo. Ještě jeho dcera s náma chodila do té třídy. Šílený prostě. Jo. On byl schopný prostě opravdu začít křičet, ani jsme přesně nevěděli proč, jo. Pak házel po nás věci různý a tak jako, fakt byl ostrý. A právě tyhle Hermíně, tý spolužečce, když se teda narodilo dítě, tak byl to asi kluk, bylo mu ani 3-4 roky a on byl sám s tím dědou doma a nějak při nějaký manipulaci dveřma ten chlapec tomu dědečkovi přerazil dva prsty těma dveřma. Děda byl úplně v klidu. Jiříčku, nic se nestalo, neboj se. A ta jeho dcera, že jo, která to přesně, ta to slízávala jako z první dobrý. Tak ta mu pak říkala, prosím tě, můžeš mi říct, jak jsi dokázal se ovládnout takhle. A on prý řekl, já jsem viděl, jak je Jiříček vyděšený. No přesně, úplný přesun priorit. Jo, takže jako může se to stát, není to vyloučený. Ano. Tak jen si přibíháte. Na mě přijde, že to, co vlastně tady, o čem se bavíme, prostě tak jako těhotnej tím tématem. Že vlastně to, na co jsem chtěl zeptat asi před 10 minutama, tak vlastně už jako zaznívá, to je mnohem, co mi běží, no, tak to vlastně jako rezonuje. Ale nicméně mě pořád vlastně jde hlavou to, že to, co tady padlo, tak jakoby je o té pozornosti, kterou my věnujeme buď těm dětem, nebo respektive, že ty děti volají a skoro křičí jako o té naší pozornosti. A že to je možná taky jedna z těch zpráv, jako kterou sem jako přináší, čemu my vlastně máme věnovat tu pozornost, vlastně jako hlavně. A to teda tím našim jako dětem, že jo. Ve smyslu ne je zahrnovat, že jo, dorostla, ale být s nima, ale právě s nima ten čas. A
té pozornosti mi napadlo vlastně, co nám tu pozornost jakoby odvádí, jo. A už to tady taky vlastně jako zaznělo, že z té vlastní zkušenosti jakoby z mediálního světa, částečně z té politiky a vlastně i z toho okruhu. Takže třeba tyhle si tři směry, s kterými mám zkušenost, tak vlastně tu pozornost, jak nebylo, to úzký okno naší pozornosti, tak jakoby masivní od politiků, že jo. No, protože jsou to naše děti, žijou z našich peněz, jako. My je živíme, že jo? Tak jsou to děti. A kdo si hraje, nezlobí. Že vlastně to naše pozornost nám odvádí tak masivně, že už nám zbývá vlastně jakoby tolik jakoby času toho prostoru pro ty naše, který máme vlastně jakoby nejradši, který vlastně oni nás tam potřebujou a vlastně nás vrací tím, jak volají po té pozornosti, učí nás té pozornosti. Ty politikové nebo ty děti? Ty děti samozřejmě. Jo. Ty děti, tak vlastně, že tu pozornost často jako neumíme vlastně přesměrovat nebo jako afoutace od tý, jakoby, dá se říct, jakoby patologický pozornosti od těch politiků, který nás potřebují jenom, když nás potřebují média, protože potřebují prodat, business to samý, že? A vlastně ty děti nás potřebují jenom proto, že nás takový, jaký jsme, že? Mě tak jako běželo v hlavu. Jo. Jo? To není jako otázka, tak jako... Rozumím, to je takový jako... doplnění že, určitě. Že je fajn, jako, že když dokážeme jako vnímat se navzájem jako s tou pozorností, jako, a ty děti nám to jako krásně zrcadlí. No. Já to vidím třeba u mýho pětiletého kluka, syna, kdy jako se vnitř jako zavedu a už jako upravdu jako, jako chce jako pozornost a začíná pod něj třeba házet. Že, jako. Jako ne, že by jako něco jako ublížil, to jako zase máš. A naposled vlastně jako delší dobu, docela jako x let, někdy jsme to daří někdy mít jako boju s tabakismem, s kouřením a toho krápit. Xkrát mi jako naznačoval jako jemně, že se mu to jako nelíbí, jako kouřit. A teď vlastně už začal držet jako dveře na balkon, že mě tam jako a teď zašel tak daleko, že vzal tu krabičku, začal vyhazovat ty cigáry. Pak to začal prhat prostě. Já jsem si říkal, že už jako už mu došla jako trpělení. A pak se doufám, že mi to teda jako vydrží, ale pak se něco mi zlomilo, že jsem mu říkal, a to by to fakt jako vadí, a on se na mě tak podíval, jako neřekl ani slovo, ale bylo vidět, že mu to fakt jako vadí. Tak jsme si podali jako ruku, já jsem říkal svému, mu, hele, no, já s tím skončím s těma cigárama, dáme se na ruku a snažím se to držet, a i když mám chuť, je brutální teda. Takže si vzpomenu na ten náš akt, jako tý podání ruky. A říkám si, já prostě ho nemůžu to vyskovat. No. Ale myslím si, že to je hodně jako velká výchova, jako hodně. No, teď jasně, no. Ale vlastně tady to bylo několikrát řečeno, že jo, že ta potíž v tom, jakým způsobem věnujeme pozornost svým dětem, souvisí právě hodně s tím naším vnitřním dítětem a se zraněním, který si toto dítě v sobě nese. To naše vnitřní dítě, že jo, je zraněný. A to dítě, který přichází, ještě takhle zraněný není. A ani nemusí být. Samozřejmě o tom, proto tady o tom mluvíme, že jo. Jako, a jsem přesvědčený o tom, že dítě, který má vaši pozornost, se jí nebude dožadovat. Proč by se jí dožadovalo, když jí má? Jo, jako, ale jako, jsem rád i za tenhle ten příklad, který říkáš, protože já si to představuju, že to je to božství, který přichází. Jo, ono je hezký, když nějaký blázen běhá a křičí království boží se blíží, kajte se. Jo. To, člověk to taky nějak cítí, že tak může opravdu být. Jo. Konec konců každý, kdo trošku začne jako chápat souvislosti, tak to je první, co ho napadne. Jo. Kajme se, království boží se blíží. Pak jenom člověk překvapený, že ten soudnej den furt nějak ještě ne, buď už byl, ani jsme si toho nevšimli. Nebo kdo ví, kdy jako přijde. Ale to božství, který přichází skrze to, skrze tyhle bytosti, právě klade tyhle ty jednoduché věci a tyhle ty jednoduché otázky. A přesně, prostě ono vidí,
jako co děláme se sebou. A vidí to naprosto přesně, samozřejmě. A pokud jako jsme ochotní tomu naslouchat, tak se z toho můžeme ohromným způsobem jako obohatit. Jo. Já si pamatuju, když jsem se svýho otce ptal, proč kouří, tak mi řekl, že ho to uklidňuje. A já jsem se ho tenkrát zeptal, proč se neuklidní sám. A jako nevypadal, že úplně je na to, jako, že to hned pochopil a ani neděkoval. Za tu skvělou otázku. Vůbec nebyl z toho, nejel vůbec žádný nadšení. Ne? Takže ty posuny tady jsou. No můj Kuba se právě neptá, to mě takový dáma. Jasně, jasně. Tak asi víš, že to na tebe funguje. To. Třeba to měl jako takový ten úkol číslo jedna. Možná. Tátu odnaučím závislosti na cigaretách. Tak ještě k tomu má někdo něco? Ano. Víte co, tak pojďme nejdřív k tomu jenom puberťákovi, jo? Pak se může dotknout třeba i těch počítačů, jo? Ale puberta je velmi zvláštní období, protože, jak bych to řekl, když se k nám to dítě narodí, tak ono dřív nebo později s náma začne navazovat takový ten nevědomý kontakt. A vlastně to je to, o čem mluvíme, do jisté míry i tyhle děti nakonec udělají to, že nějak se stáhnou. Mám dojem, že mně se moc líbí to, co říká ten Jarda jako na těch čtyřech dohodách, když říká, představte si dítě, který pořád slyší. Okamžitě se uklidní. Slyší od rozuřeného člověka. Je dobrý položit si otázku, kolik známe lidí, kteří, když se rozuří, tam je hezký příklad, on vždycky říká, svýmu rozuřenému šéfovi řekněte na poradě, okamžitě se uklidní. Nebo ještě líp řekněte mu, běž do svý kanceláře, vrát se, až budeš normální. Jo? A teď vlastně, a teď to dítě, jakoby, takže za prvý, kdo se jako okamžitě může uklidnit, že jo? To je přece absolutní nesmysl, to prostě nejde. Pak je nejlepší to zmys, jo. Protože to dítě tohle bere celkem vážně. Jo, a hledá způsob, jak zmizet, jo. Rádo by ho vyhovělo, jo. To dítě vlastně k nám přichází s milujícím srdcem, takže chce vyhovět. A většinou puberta znamená asi toto. Naše dítě po nějaký době zjistí, jako, jak s náma vycházet, takzvaně, jak se to potom někdy říká, on je tak hodnej, já o něm ani nevím. Jo? To není jako hodnej, jo? To on už ví, co jako neprojevit. Protože pak jsou ty zuřivý projevy naše. Jo? Takže to dítě jako neprojeví některé věci, v podstatě je potlačí. Nám nabídne toho, kterýho jako my považujeme za toho jako přijatelného tvora. A tady toho někam zastrčí. Jo? Většinou se s ním můžete setkat jako v partě, jo, tam samozřejmě rodiče nejsou, takže o tom nic nevědí. Nebo na návštěvu, když někde přijde a někdo nám vypráví, jak se naše dítě chovalo tam na návštěvě, tak nevíme, o kom mluvěj. Vlastně tohle doma nedělá. Jo. A puberta je potom moment, kdy vlastně přichází první skutečný velký probuzení. Protože tady ten druh loajality už není možný dál. Protože tělo a hormony, to, co jako vybuchne v tom člověku, mu říká, tohle seš ty. Tohle jsou tvoje emoce, tohle jsou tvoje prožitky, tohle jsou tvoje pocity. A proto se tomu říkalo jinoch dřív. Jinoch. To znamená, že je jiný. Proč jinoch? Předtím to ještě furt byl on. A najednou se nějak změnil. Takovej divnej, jo? Přerostlej.
sprostej, dělá nesmysly. Mám dojem, že pak je skvělá přece ta věta, kdo si myslíš, že seš? To ale, to mluví naše bezradnost, jo? Protože my fakt nevíme, kdo to je. My jsme už dávno vlastně zapomněli na tu jeho potlačenou část. My jsme zapomněli na to, že my jsme se podíleli na tom potlačení. A jak říkám, každý rodič potlačuje něco jiného ve svých dětech. To je ten problém té puberty. To, co jsme potlačovali v tom dítěti, obvykle je to skutečně i to, co jsme potlačovali sami v sobě, tak najednou tady prostě se manifestuje, že v jinochovi nebo v jinošce. Takže myslím si, že pokud chceme zvládnout pubertu s dítětem, tak bychom měli říct olé, vytěsněné stíny, vše, čeho se bojím, a dosud jsem se bál se na to zeptat, se mi tady v jinochovi pěkně manifestuje. My ale děláme dost jiný, my děláme jiný věci, že? No, to je již puberták prostě, no. Jako. Puberta, to se musí přežít, jako. Jo, to znamená, my se k tomu většinou nestavíme takhle. Jako, že nevítáme s otevřenou náručí temného bratra. A o to vehementně on potom přichází. A to vám musím říct, že jsou jako šílený případy, který znám třeba z klinické praxe, kdy ty rodiče jsou tak tvrdý a tak ostrý, že to dítě si nedovolí ani tu pubertu. To tělo mu vybuchuje, ono by velmi rádo vlastně projevilo, kdo je, ale neudělá to, protože ty rodiče vlastně to nedovolí. Vím, že ke mně přišla takováhle paní, přivedla syna, kterýmu už bylo 25 let. A ona říkala, on byl vždycky tak hodnej. Tak hodnej. On i bydlí naproti přes ulici, na večeři chodí k nám každý den. Vždycky tak hrozně hodnej. No, pak jsme odjeli na chatu, poslali jsme ho na nákup a on se vrátil nahej. Že jsme všichni boží děti. Rozumíte, jo? A to je vlastně ten případ, kdy ten syn, aby vůbec mohl projevit nějakou svoji identitu, musí jít rovnou do té psychózy. Protože jaksi legitimní projevení vlastních stínů nebylo umožněno. Takže podle mě je dobrý na pubertu u svých dětí se podívat takhle. A samozřejmě pak už je to věc jako technická, že jo? Jako kam hodlám nebo nehodlám zajít. Jo? To já tím chci říct, že vy nemusíte vyhovovat žádnému požadavku, pokud jako nekoresponduje s vaším srdcem. To je to, že se tam jako projevuje výbušně, nemusí vůbec znamenat, že jako samozřejmě jako může se pak, ty rodiče se pak začnou bát svých vlastních dětí. Odtud je to pořekadlo, že jo? My jsme svoje děti naučili mluvit, a naše děti nás učí mlčet. V tom je taky určitý kus moudrosti, jo, mezigenerační. Ale jako dělejte, co chcete, a nedělejte, co nechcete, prostě, no. Jako, pardon? Ale to bylo partnerství. No, a to jsem rád, že to říkáte, protože partnerství neznamená, že vyhovím každému rozmaru toho druhého. Já jsem měl vlastně u svých dětí největší potíž s tím, když jsem jim musel nějakým srozumitelným způsobem dát najevo, že ano, já jsem tvůj partner, já nejsem víc než seš ty, ale pozor, já nejsem ani míň. Protože dítě nepřichází se znalostí těchto hranic. Naopak, jak by to mohlo vědět? To je podle mě, já si myslím, že jediná zodpovědnost rodiče, skutečná zodpovědnost, je s láskou předat dětem zkušenost o tom, že existuje nějaké hranice. Ale s láskou a s nějakým porozuměním. Ale to neznamená, že když já jsem zkušenější v nějaké oblasti, že moje hodnota je vyšší. To právě ne. Jo. Vím, že jsem o tom mluvil s jednou paní, takovou celkem slušně jako manipulantka. Pak mi říkali, ona vede ty semináře. To vůbec nechtěla slyšet, tuhle odpověď. Jo. A ona říkala, přesně, no ale když přebírám zodpovědnost za někoho, no tak už to není partnerský. Já jsem říkal, počkejte, to, že vy jste v něčem zkušenější, neznamená, že vaše hodnota je vyšší. Vy prostě přebíráte zkušenost za situaci, ve které jako máte prostě větší zkušenost. Jo? Ale to neznamená, že vy jako dominujete. To určitě ne. Bylo taky to rozšířilo, že se zvedla a odešla normálně. Já jsem říkal, panečku, teda, jako, to bych teda chtěl být tam doma.
Na semináři si to zkouší a doma to potom uplatňuje. Nebo možná obráceně, nevím, ale říkáte to velmi přesně. Jo, tam je skutečně hodně podstatný moment toho, jakoby partnerství je skutečně rovnocennost, ale není to stejnost. Tenhle umí líp vyrábět prostě věci, tenhle umí líp řídit auto, tady ten se líp domluví. Ale to znamená, že můžou kooperovat, ale jako jejich hodnota je stejná. Jo, proto je to hodně důležité, ale říkám, u dětí nejpodstatnější, co jim jako musíte předat, a řekl bych skoro v podu sebezáchovy, když jim to totiž nepředáte, tak to budou takzvaný antistresový, jak se tomu říkají v Americe, antistressing výchova, což znamená, ano, jediný, kdo není stresovaný, je to dítě. Jinak ve stresu jsou všichni okolo. No, jako, to je velmi tvrdý. A opravdu jako to oni umějí skvěle, to když potom doporučuji, koukněte se někdy na americké filmy z tohohle úhlu pohledu, tak pochopíte, proč jsou tam tak debilní dialogy. Oni mluví o věcech, o kterých nemůžou lidi spolu vůbec nikdy mluvit, jo? V Americe asi teda jo. Promiň, ale opravdu hluboce se mě dotklo, jakým způsobem ty realizuješ svoji firmu. Je to mačismus strašný, jo, jako. Teď jako na to koukáte, říkáte si, že chlap tamhle prodává boty, jako. Ne, vůbec nevíte, o čem se mluví, jo. Jako. To je úplně jiný galaxie. Ale pro ně je to důležitý. Já jsem slyšel teďka tam o tom případu, kdy učitel promítal těm studentům film z 50. 60. let, kdy Černocha hrál chlap bílej herec, který měl načerněnou tvář. Studenti byli zděšeni. A žádali teda nápravu. A učitel místo, aby jim to vysvětlil, aby jim řekl, pojďte se v 60. letech, byl běžný způsob, jak se prostě tady se bavíme o hře, která se jmenuje Otelo, a o tom se budeme bavit. Zděšení si řešte se svým psychiatrem. Ne, prostě, jo. Omluvil se studentům, že s tím, že se to nebude opakovat, jo, protože, a to je to anti-stressing výchova, jak říkám, jediný, kdo není stresovaný, je to dítě, ale ve stresu jsou všichni okolo. A to je katastrofa, jo, protože nebylo jaksi předáno toto vědění. Samozřejmě, jde o to, aby se cítil dobře, ale já se taky chci cítit dobře. Jo, to, že mi skáčeš tady po hlavě, tobě možná dělá dobře, ale mě ne. Jako chvilku to bylo vtipný, ale už se nesměju. Ano. Jak jste mluvil o tom, že když třeba rodič nedovolí tomu dítěti prožít tu pubertu, a když se takový případ stane a dospěje ten člověk, existuje možnost, aby nedošlo k nějakému psychickému zhroucení, třeba tu pubertu nějak v dospělosti prožít, nebo něco, nějaký způsob na to, protože jako dřív nebo později se ten člověk může zhroutit. Rozumím, samozřejmě. Nevím, jestli bylo to slyšet vzadu. Byla tady otázka toho právě, když dojde k tomu, že ani ta puberta není prožitá, jestli potom existuje nějaký způsob, jestli ten život třeba nabídne nějaký způsob, kterým se to dá integrovat. Jako v tomhle případě třeba, o kterém jsem tady mluvil, to bylo, myslím, docela katastrofální, protože já jsem té matce jenom položil otázku, jestli by na příští konzultaci ten syn mohl přijít sám. To úplně stačilo na to, abych se tam ocitnul na totálním indexu. Tohle není psycholog, se kterým jsme jako byli ochotní spolupracovat. A já jsem jí pak říkal, a myslíte, že třeba já bych potřeboval si s vaším synem promluvit, jako kdybyste u toho nebyla. Absolutně prostě, jako jo, tam bych řekl, že ta žába na tom prameni teda seděla jako hodně vehementně, jo, tam ten incest vlastně ze strany té matky, ono se to říká, že dost často tam ta žena, která není v uspokojivém vztahu se svým mužem, si toho milence udělá z toho syna. No, tohle vypadalo, že byl přesně ten případ, jo, kdy jako vlastně on se dostal do tou pavučinou jako zvláštní obalený. Ale myslím si, že jsou jako dvě možnosti. První je, že skutečně ten rodič uvolní to pouto. Myslím si, že je méně pravděpodobný.
tenhle ten model. Jo. To by fakt muselo dojít k nějakému jako velkému probuzení. A nebo že to dítě vlastně odebere ty kompetence tomu rodiči. To znamená, že vlastně jako v indiánských primitivních společnostech tohle dělali tak, že měli rituál takzvaného druhého rodičovství, protože zjistili, že ten obraz otce a obraz matky, který to dítě jaksi spontánně promítá na toho rodiče, je velmi omezující, limitující, ale zároveň v člověku zůstává potřeba vztahovat se k něčemu, co ho přesahuje. A oni potom měli rituál, ve kterém jako odebrali to imago, tu představu rodičovskou, z těch fyzických rodičů a přenesli ji někam, kde to pro ně dávalo větší smysl. To znamená, postava otce se přenese na slunce, postava matky se přenese na matku zemi. A tím dojde tady k tomu, o čem mluvíte. Jo? Tam vlastně už jako to není vázaný na souhlas rodiče, ale je to vázaný vlastně na přesunutí, proto se tomu říkalo druhá dospělost. Ta druhá dospělost vlastně znamená tady to. Osvobodím svoje rodiče z projekcí, kterýma je spoutávám, a tím mohu vlastně vstoupit do světa mnohem dospělejšího. Ale jak říkám, těch způsobů, je to podstatné, o čem mluvím. Jo? Jak se to potom konkrétně projeví, to je úplně jedno. Většinou to člověk pak zjišťuje, když má sám ty děti. Že? Ano? Vy jste se... Já jsem se hlasila, já jsem se chtěla zeptat rodičům ještě. Když si rodič volí cestu toho vědomého přístupu k dětem, aby se tam neděly nějaké fyziční bloky, ale pak samozřejmě ta rodiče si myslí, že máme ty názory, a jednou tou cestou, že pro otec je třeba obyvatelé těch mladé a ten vliv vlastně té rozpouzenosti. Tak jak to udělat, aby s rodítěte se stala ta vědomá bytost, která nebude mít traumata do toho budoucna? Ono to třeba i když se dva rodiče rozvedou, tak třeba jeden otec jede nějakou cestu, druhý rodič jede, který je třeba na systém, no? A pak je tam ten rozpor toho dítěte, že jo? Ano. No z toho jsou ty nejhorší zranění, že? Tam já se vždycky snažím těm lidem vysvětlit, že ty rodiče jich se rozejít mohli, ale oni, jak se oni chtějí v sobě rozejít se svýma rodičema. Protože ty rodiče mají v sobě. Jo, ten otec se vydal někam, ta matka se vydala někam jinam, ale toto dítě v sobě má i toho otce, i tu matku. A zatímco oni se mohli v klidu rozejít, a třeba to i zlepšilo jejich vztah, tak to dítě je musí spojit, protože ono je vyjádřením spojení, ale ty jejich duchovní kvality. Jo, proto je to jako relativně snazší. Ty děti nemusí spojovat komplexy těch rodičů. Oni musí spojit v sobě tu, já tomu říkám, tu světelnou linii. Jo, to je to, ta esence, která je v tom člověku. A samozřejmě, když se k té esenci dostanou, tak ji spojí snadněji než názor, jo, nebo přesvědčení svého otce, jestli komunisti jsou takový nebo makový. Jo, to, takhle to jak chránit svoje děti před prarodičema, jako... Počkejte, já vám řeknu jenom jednu věc. Jako, myslím si, že to, co... Jak vy se vymezíte vůči svým rodičům, to znamená vůči prarodičům svých dětí, je rozhodující tady v té otázce. Já mám třeba takový příklad, že já jsem se rozhodla, že nebudu svoji dceru nikdy strašit bubákama, někam ji zavírat, můj hodná nebo tě, když to tu někam. A myslím, že třeba můj táta, tak jak tam vyrost, tak nechoď tam je bubák. A takový ty, jako, už takový ty programování toho strachu a dělání si nějaký bloků. Pak je hrozně důležitý právě, jakým způsobem tato situace je prožitá, jo? Protože mě okamžitě k tomu napadlo, že bych tomu dítěti řekl, no, dědeček ti to říká, protože mu tomu věří. On je o tom přesvědčený. Jo? Jestli ty tomu budeš věřit nebo ne, to je tvoje věc. Jo? To rozumíte, jo? Že tam je totiž hodně důležitý zkoumat. A je to dobrý podívat se na to, že malý dítě je fakt jako indián. Jo? Ono je opravdu velmi vnímavý, velmi citlivý.
až překvapivě, až bychom byli překvapení, že třeba, já vždycky říkám ten příklad, že jo, potkáte se s někým a ten řekne, ahoj chlapečku, kolik ti let, jak ty se jmenuješ, jo? A chlapeček kouká, že jo, že prostě velká nehoráznost. A my jako rodič dost často uděláme tu nerozvážnost, že se obrátíme na to svoje dítě a řekneme, no tak řekni strejdovi tady, jo. Ale my bychom měli říct, on asi s tebou mluvit nebude tímto způsobem. A nebo ještě lépe, ne, ty obrátit se přímo na to dítě, protože my jsme přesně naučený mluvit ve třetí osobě, že jo, o svých dětech. V jejich přítomnosti. Takže my bychom nejlépe měli udělat to, že se obrátíme na to dítě a měli bychom říct, chceš mluvit tady s tím pánem? A pak se obrátit na pána a říct, asi ne. Vy jste mu neřekl, jak se jmenujete vy. A už po něm chcete jako takovouhle věc. Jo, no, rozumíte? Jako řešit to hned prostě, jo. A proto jako tvrdím, že pokud chcete svý dítě uchránit před negativním vlivem svých rodičů, tak se musíte vy vymezit vůči těm rodičům. Tím rovnou chráníte to dítě. Ano? Já jsem asi, není to asi otázka, ale spíš jsem chtěla říct takový svůj poznatek. Jsem teda matka teprve 4 roky, ale naše sobinka nás, nebo mě teda hlavně naučila takový to, jak se nechovat, jako nechovej se jako kráva, takže takový to jako naslouchej nejenom mě, ale i tomu tátovi a naslouchej hlavně sama sobě. Protože vlastně, když budeš naslouchat mě a pádem i sama sobě, tak ucítíš to, co ti v tom městě chybělo. A rozpomeneš si na to svoje emoce a když mě budeš vnímat, tak je vlastně uvidíš. A když s tím pádem, když já jsem k tomu začala přistupovat takhle, tak bude to jako hodně těžký, jo, v tu chvíli vlastně to všechno pojmout a ještě reagovat do toho. Tak, aby tam se netvořily ty nový programy. Ale je to, za mě teda můžu říct, že je hodně těžká cesta, ale to nejkrásnější. K té sebereflexi toho, jak tvořit tu novou realitu. Protože každý si podle mě asi musí uvědomit, že všichni máme v sobě ty bloky nespracované. A vidím to, že třeba mý, nebo mým rodičů, jak už to 50. a vejš, jak už jsou v těch programech delší dobu, tak je to hůř uchopitelný, jakým způsobem z toho se vymaní. Ano. Ale nám třeba 30 letým, jak jsme tím blíž tomu dětství, tak to silně prožíváme, máme to v sobě. A ty děti to tak krásně zvědomují, že když člověk nereaguje na tu emoci ve smyslu ben na ně, ale jako začne si to uvědomovat, co to vlastně je za tu emoci, že jestli to je lítost nebo nějaký vztek nebo křivda. Tak člověk nevidí, že to jako je umělý. A když se naučí pracovat a zeptá se sám sebe, kde to vzniklo, proč se na to cítím, tak je logicky to, že jsem to prožila já, nebo to někomu dělám. Když to někomu dělám, tak jsem to logicky prožila. A to je podle mě jako to nejlepší, jak se vysvobodit z těch okruhů, toho různýho okruhu, těch vzorců, těch přesudků a toho, jak to nepovrštilo. Úplně přesně. Ona mě naučila, že jsem já byla sama tak odpojená do svých emocí. Že jsem vlastně nedokázala ani pochopit to, jaký traum prožíval ten můj vývoj. Že alkoholismus od otce násilí fyzický a tím, že já jsem to neprožila, jsem to nedokázala pochopit. On moc trpěl. A jak toho chlapa je to strašně snadné o tom nemluvit. A jak jsme strašně snadno díky tomu, že jsme spolu nekomunikovali o těch pocitech, naráželi. A 5-6 let jsme furt jenom naráželi, jsme se rozdali, jsme se rozvedli a stejně jsme spolu. Protože jsme museli pochopit, že ta bezpodmínečná láska je úplně někde jinde, než to, že ty uděláš tohle a ty mi díky tomu vybereš domova. A to všechno naučí to dítě, když se na to správně. No jasně, protože ono to manifestuje. Ono to prostě manifestuje. A já bych pak řekl úplně jakoby jenom k této vaší, protože to je krásný, co tady říkáte, že je dobrý zkusit si jenom úplně ten nejjednodušší lakmus. A to je samozřejmě, pokud to člověk vezme do důsledku, tak to je cesta k úplnému osvobození. K tomu uvědomit si, jestliže já
mám jako námitku, tedy jako stavím se kriticky k něčemu, k někomu, jo, k nějaký věci, bych řekl jako dokonce i jako formou teda protestu, takže bych měl vědět, že to je přesně, jinými slovy, to, co mi vadí. To, co mi vadí, je přesně to, co sám dělám. Akorát to opravdu u sebe nevidím. A pokud by člověk šel skutečně touto cestou důsledně, fakt důsledně, tak to neznamená, že ty věci přestane vidět a že ty věci přestanou existovat. Ale už tam není to, co by mi vadilo. Protože jsem to přestal radiovat. Jak vy říkáte, najít tu hranici, že jo, mezi tím, jako co ještě jako sdílet, jakým způsobem to sdílet a co už radši nechat vevnitř a tam na tom pracovat. Protože proč bych to pouštěl ven, proto ty indiáni měli tak skvělou, že jo, my používáme sebe potlačení a oni měli sebe ovládání. My to často neumíme rozlišit, jo. Ale to sebe potlačení je to, o čem vy mluvíte, že jo. To, že to člověk sobě potlačí natolik, že s tím ztratí kontakt. Pak se mu stane, že se chová a ani neví, co vlastně dělá. Zatímco ten indián ví velmi přesně, co prožívá, ale taky přesně ví, proč to nepustí do toho společného prostoru. Protože to nemá zpracovaný. On to bude zpracovávat a jakmile ucítí, že to dostatečně zpracoval, tak může to vpustit do společného prostoru. Typu jako otázka, nebo dokonce třeba právě i ten názor, jo? Nebo nějaký typ přesvědčení, vlastně protože už to není syrový. Takže se k tomu vrátím fakt jako jednoduchý lakmus. Co mi vadí? Jestli mi něco vadí, mám fakt na čem pracovat. V každém případě. Mě říkal jednou nějaký chlapík, říkal, a co ty jako, jak ty se zabýváš tím, když někomu lezeš na nervy? Já jsem říkal, člověče, víš, že se tím fakt nezabývám. Fakt už jako vůbec. A on říkal, a co teda jako řešíš? A říkám, no já řeším, když někdo leze na nervy mě. Protože vím, že mám problém. No, jestli já lezu někomu na nervy, tak to je jeho problém. Jako. Samozřejmě můžeme to někdy konfrontovat. Jo? Se mi taky už několikrát stalo, že ten člověk jako byl, měl tak silnou námitku, že to chtěl řešit jako, jako fyzicky. Jo? A to je věc prostě už jako na tu konkrétní situaci. Ale jinak bych řekl, pracujme na tom, co nám vadí. Protože to je to téma, vždycky je to, to nejpodstatnější, nejdůležitější téma. Tak já mám dojem, že se pomalinku chýlíme k takovému závěru. Má ještě někdo něco, co by jako ho mrzelo, kdyby tu nebylo? Ano? Ještě jednou, pardon, já jsem... Ano. A když ty prvorozené děti jsou trošku víc jako zatížené možná to naší minulost. A ty prvorozené kolikrát se s tím už jako vyšla panou díky tomu prvorozenému. A jenom si se tady se to nějak máte, nebo třeba jak to vníme indiánky. Jak tohle to téma, jako jestli si myslíte... Ano, já rozumím, no. Jako asi bychom, samozřejmě budeme teďka generalizovat, jo? To znamená, že jako to, co bude řečeno, se zdaleka nemusí týkat fakt každýho, jo? A nebo když, tak jako ne v té formě, ve které to bude tady řečeno. Ale je to přesně, jak vy říkáte, ty prvorozené děti jsou jako kdyby, takový, mně to přijde, jako kdyby to byl jako čistič, který na sebe natáhne prostě ty nejtěžší kalibry, jo? Říká se, že i té matce to vyčistí tělo. Jo? Že z těla se jí stahne spousta věcí, které tam třeba mohly být jako špatně. To dítě, jako kdyby to z ní jako vytahne. Jo? A samozřejmě si představme, co se děje asi v mentálním prostoru. Jo? Takže myslím si, že ty nejtěžší karmické věci na sebe berou ty prvorozené děti. Ale na druhou stranu, jako mají tu výsadu toho prvorozeného. Jo, proto to bylo vždycky samozřejmě zdůrazňovaný. Jo? Ten prvorozený je braný jako ten, který skutečně jako do něj se vkládají. Jako ty očekávání. A on by měl nést tu pochodeň. Jo, to, a navíc přišel první. Jo? To znamená,
sice zaplatil za to velkou daň, ale přišel do prostoru, který byl naprosto volný. Já jsem si tohle jednou uvědomil, když jsem viděl tři bratry, z nichž jeden je politik, jeden je kazatel, kněží, kněz, a jeden je nějaký filozof. A já jsem si říkal, to je zajímavý. Rozumíte, jo? Prostě jako ten, kdo se narodil první, tak si vybral z toho, čemu se teda bude věnovat. Jo? Samozřejmě ten, který se narodil druhý, už si tohle asi těžko bude vybírat. Páč, to je obsazený. Jo? Tak si vybere něco jiného, ale ten třetí, ten, co na něj zbylo prostě. Jo? V tom prostoru. To znamená, že jako Jung někde říká, že ta zkušenost, že prvorozený si málo kdy rozvine mocenský komplex nebo komplex méněcennosti, protože ho nenapadne, že jako on by mohl mít nějaký problém. V tomhle smyslu. Můžeš jo? Nesouhlasit? Můžete. Jako když se narodím jako muž, ale ne jako žena. To já jsem úplně jako opačnou zkušenost. Možná, že to tak je. Ale můžu vám říct, že tady to znám i u žen, i u mužů. Jo? Myslím v tom smyslu jako toho, co na sebe naberou. Má vlastní zkušenost z mojí rodiny. Jsem prvorozená, pak jsou dva bratři a prostě celý život jsem to cítila a co se teďka tam jako dělo, stalo, tak mi to úplně naprosto ukázalo, kdo tam byl z toho prvního chlapa. No to jo, ale to... To máte pravdu, já už tomu rozumím, jako jasně, ale to jako, abychom se v tom úplně nepletli, prvorozená jste rozhodně vy. No to jste. Já mám jenom všechno to, co se čistil, všechno prostě vydám, jako to negativní. Ale takový to, jako že si prostě na ty syny. Já bych to, víte co, já bych tomhle nerad se, úplně se jako utopil, protože bych ještě musel říct, že mocenský komplex u mužů je úplně stejně silný jako u žen, ale opravdu se projevuje naprosto jinak. Jo, málo která žena jde do mocenského komplexu tak, že někoho bude držet pod krkem. To většinou neudělá, jo? Ale umí velmi dobře to udělat tak, aby se ten druhý jako řídil. Nebo aby vzal velmi vážně její názor. To konec konců, jak jste se celkem slušně ozvala rychle. Nějak jste moc neváhala. Jako, rozumíte, jo? Jako to ti myslím. Nejde o to, že totéž, ono totéž je to jako v podstatě, ale není to jako, jak bych to řekl, ta forma je fakt jiná, jo? Jako mocenský záležitosti u mužů se projevují relativně výrazně jinak než u žen. A bylo by i divný, kdyby jsme v tomhle byli stejný. Jo? To, ten život nebyl zajímavý. Takže mocenský jako jsem No a myslím si, že jako to je totiž ten, ono to ještě to není jako mocenský komplex. Jo? Já bych řekl, že ten prvorozený tu moc má rovnou. Jo? Zatímco ten o tu moc bojuje ten druhorozený. On to někde říká Jung, většinou mocenský komplex nerozvine ten prvorozený, ale ten, kdo je nucený hrát druhý housle. On bojuje o tu moc. Jo? Když se podíváte třeba na dějiny Evropy, tak bohužel teďka nemůžeme se tomu moc doširoka věnovat, ale v zásadě jako ten indoevropský prvek, když se dal do pohybu směrem na západ, tak první se vydali, abych tomu řekl, kverulanti. Byli kverulanti prostě, taky došli nejdál na západ. Jo. Do dneška jsou velmi charakterističtí Irové a Skoti. To jsou jako originály, teda jako každým coulem. Nepřizpůsobiví, velmi samorostlí, jo, jako prostě do dneška fakt jedou si prostě ten svůj model. Pak se vydali ti, jak si ta střední úvaha, jo, takový ty jako to, co by se řeklo, je těžiště té společnosti, to znamená Anglie, Francie. A poslední šli ty, kteří jako čekali, jak to bude. No máš, to jsou takový ty, co jako čekají, jak to jako dopadne. No.
A ono na ně zbylo teda to, co oni furt považujou za neúplně dobrý, poněvadž jako Anglie a Francie už prostě byla obsazená, tak na ně zbylo Německo. A oni skutečně jejich, kdybyste chtěli jako klíč k mentalitě Němce, tak je to ten, který je vždy přesvědčen, že by si zasloužil víc. A to je komplex méněcenosti a to je mocenský komplex, jako v jednom. Jo? A to jsem, jak říkám, zeptejte se na to Francouzů nebo Angličanů. U Francouzů budete v podstatě frustrovaný tím, že jestli chcete do Francie, tak se teda naučte ale francouzsky. Rozumíte, jo? Angličan vám to nedá najevo takhle, ale buďte si jistý, že jeho sebevědomím neotřesete. Angličan klidně řekne, my jsme úplný debilové. Protože on má z čeho ubírat. Nikdy nepřemýšlel o tom, že by jako nevládl světu. Mě vyprávěla jedna paní, že byla v Abbey Road a hledala to studio, kde ty Beatles nahrávali. A přišla do nějakého, nemohla to furt najít, tak šla do nějakého obchodu a tam byl prostě chlap, ten tam prodával v nějakém Konzumu. A říkal, ona mu říká, prosím vás, tady někde nahrávali Beatles, tady někde to Abbey Road, tady, že tady je to studio někde slavný. A ten chlap říkal, Beatles? Co to je? Kapela, ty slavná. Nikdy jsem to neslyšel. Pak zavolal dozadu, Mary, prosím tě, pojď sem, tady nějaká paní se ptá na nějaký Beatles, jako, neznám, vůbec. Rozumíte, jo, prostě. Takhle se nechová komplex méněcennosti. Zatímco jako, rozumíte, tam bude vždycky u té méněcennosti vám bude dokazováno, že pozor, jako, jo. To jako vy nevíte, kdo my jsme. Jo. Takže takhle bych řekl, jo, ale jak říkám, to je hrubá generalizace a zdaleka to tak nemusí být. A navíc, jako ty, já bych řekl, že když bychom hledali podstatu sourozeneckých vztahů, tak bychom měli říct, a na to se vždycky zapomíná, proč jsou sourozenci na sebe tak silně navázaní. Myslím tím zejména ti, kteří se narodí v relativně jako kratším časovém odstupu. Protože právě oni spolu zažívali tu nerozdělenost. Oni spolu byli v ráji. Většinou třetí, čtvrtý, pátý rok už se to jako rozděluje. Jo? Ta bytost už se rozděluje. Ale ty lidi, kteří spolu zažili ten ráj, tak jsou navždy propojeni tím, že toto zažívali. Jo? Proto můžou být v různém vztahu. Nemusí být zdaleka jako přátelský a nemusí být ani harmonický. Ale ta síla toho vztahu je daná tady tím. Jo? I když je negativní. A ještě, o co to vyroste, když je to jako harmonie, jo? Když si v tomhle tom nakonec rozumí. Ale řekl bych, že to většinou je možný, až když si vyčistí karmické záležitosti, poněvadž když se takhle narodíte s někým, tak věřte tomu, že jako úkoly, které máte, teda nejsou malý. Jo? Sourozenecký. V tomto smyslu. Jo? Ta karma je tam jako hodně tvrdá. Dokonce si klidně představte, že ta vazba, která pak vlastně vás přivede k tomu sourozeneckému vztahu, je klidně prostě vražda, nějaká násilná smrt. A to je to, co ty duše spojí a proto se pak třeba narodí do té rodiny. A jsou třeba k sobě velmi nepřátelský. Jo, aby bylo srozuměno to, o čem mluvím. To, čím jsou spojený, je to, že spolu se narodili celiství. Jo. To je to, co je spojuje. A jinak Indiáni ty to dělají vlastně docela často tak, že právě naopak, protože u nich ten egoismus není tak ostrý jako u nás, tak oni spíš čekají na zralost toho, kdo už tam je, aby byl dost zralý na to, aby byl schopný přijmout další přírůstek. Pokud to teda dělají vědomě. No, některý, jak říká ten Mislav Zelený, ty to nechávají na tom, tam nahoře, jo, ať si to dělá, jak myslí. Ale pokud to řeší vědomě, jako dělají hodně jako v peruánský indiáni třeba, tak říkají, oni jako čekají, říkají, že to trvá minimálně 6 let třeba, jo? Může to být i dřív. Ale raději počkají, až tenhle ten člověk, malej, už začne být sociální. To znamená, začne mít schopnost vnímat existenci druhých lidí. Skutečně jako jí brát v potaz. A pak teda už může být připravený přijmout sourozence.
jinak je to vlastně to, co tady jako zažíváme často my, že vám přichází tam vetřelec do prostoru, kde ještě jako vlastně ještě jste se ani nezorientovali a už se musíte přizpůsobovat tady někomu. Často to nezvládnou ty rodiče, že jo, protože neumějí věnovat tu pozornost vlastně tak, jak by v tu chvíli to bylo zapotřebí, takže tam vznikne boj a třeba i nenávist. Jo, a to potom je vlastně, jak říkám, to jsou ty karmické věci, které se můžou odžívat. Ale osobně to, co pozoruju, a mám to vždycky nejradši, jsou ty třetí sourozenci. Třetí a další, jo. A většinou to říkají ty rodiče, když se ptáte těch rodičů, oni říkají, když jsme měli první dítě, tak jsme ho měli každý večer podle návodu. Druhý dítě to už jako nebylo každý večer a někdy jsme se na návod vyprdli, už jsme neměřili teploměrem teplotu té vody. Jo. A třetí, já nevím, to tak nějak to už běží samo. No, tam je to pak vidět, jo? Jakoby ten rozdíl. Taky většinou jsou to největší suveréni, že jo? Tyhle ty, který nemusí, tam už se to ani neřeší, to teritorium. Jo? Tam už si prostě žije tak, jak potřebuje. No? A ještě se zeptám, a dvojčata? No jo, dvojčata, no to je vlastně kapitola sama pro sebe, a to by bylo na celý jeden samostatný večer, jo. Ale mně přijde nesmírně zajímavý to, co bylo objevené jako ta epigenetika. To znamená, to mluvíme o jednovaječných dvojčatech, jo. Jako dvojvaječný je už jako trochu jiný příběh, jo. Ale jednovaječný dvojče často jsou takový ty metafyzický představy, že to je fakt ta jedna bytost, jo, která si na sobě vzala ty dvě těla, to ať si řeší, kdo chce, jak chce. Mně se na tom zdá zvláštní, že z hlediska genetického by to měly být identický lidi a přesto vůbec nežijou stejný příběhy. A říká se, že vlastně pak díky tomu byla objevená takzvaná epigenetika, která jasně ukazuje, že sice, že ta genetická výbava je něco jako noty. A vy si sednete ke klavíru, tady máte noty, a všichni mají ty noty stejný vlastně, jo? Ale tu skladbu zahrajou jinak. A to je ta epigenetika, jo? Proto některý z těch dvojčat třeba rozvine určitý věci jinak, protože ta epigenetika říká, je na mě, jak budu interpretovat tento materiál. Jo? A to je teda ohromně zajímavý, když to sledujete, ale samozřejmě úplně stejně jsou zajímavý ty momenty toho, té propojenosti, jo? To, jsem slyšel tolik příběhů dvojčat, že z toho až někdy mrazí. Jo, když některý někdy něco zažívá a to druhý to nějakým zvláštním způsobem ví. Jakoby ta propojenost tam byla prostě ohromně silná. No. Když by byli dvojvaječní, tak může být třeba domluva, že se chcou dostat k těm rodičům na základě dohody těch třeba dvou duší nahoř někde? Určitě a taky je tam rozhodně zajímavý to, že vcházejí na ten prostor ve relativně stejný čas, na relativně stejném místě. To znamená, že tam bude jako hodně podobný, a to tam samozřejmě je, že když se podíváte na horoskop, tak tam taky není rozdíl. Prakticky. Ale fakt jako nejzajímavější na případech dvojčat je ta epigenetika, která jako ukazuje, že ta danost je velmi silná, ale to, co s tím uděláme, to je fakt naše věc. Jo. My jsme v tomhletom ohledu daleko svobodnější, než si připouštíme. A doufat na to každý z jiného úhlu, no. No, jasně. S tím stejným. To bylo vždycky vtipný, že to dělali, myslím, u těch Židů, ne? Že jednou vždycky za nějaký období oni opustili každý, žili, myslím, na těch vesnicích, jo? Takový ty opravdu ještě přirozený, skoro přírodní existence, tak oni jednou za čas opustili dům, ve kterém žijou, všichni, a šli do jiného domu, ve kterém předtím do té doby žil někdo jiný. A stejně tak dělali i to, že jednou za čas prostě vygumovali všechny dluhy a nechali to běžet. A zajímavé bylo, že ačkoliv se všechny dluhy vygumovali, tak prostě po nějaké době, třeba 10-15 let, ty jedny lidi zase prostě na tom byli líp a ty druhý zase na tom byli hůř. A ten dům těch jedněch zase jako kvetl a ten dům tam těch zase nějak moc jako nekvetl. Jo, je to zvláštní, co si v sobě člověk nese. V tomhle byli hodně moudrý, jo? Že to nechávali takhle prostě plynout, jako ne, bez nějakého ulpění na těch věcech.
Víte, to ještě žili s přírodou, no. Teď by se to tady by jaký nebylo špatný, kdyby Rothschildové a Rockefellerové vygumovali dluhy. Možná na to zapomněli, že to dřív dělali. Ano, ještě někdo chtěl něco? Umírá psychologie, jsem slyšela i takový vyprávění, že byl problém přijetí vlastně toho třetího dítěte do rodiny, protože on měl ten svůj svět a to třetí dítě k sobě nepřijal jako další partner. No, zkušenost mám a všechny zkušenosti, které mám v tomhletom, bych řekl, že ukazují k rodičům a k tomu, jakým způsobem jsou rodiče schopní zvládnout tu situaci. A pokud ty rodiče to nezvládají, tak samozřejmě ten problém bude horší. Pokud jsou schopní to zvládnout, tak tam ten problém vlastně ani nemusí vzniknout. No, řekl bych, že to je to nejpodstatnější. No, já myslím, že už asi končíme. Má někdo otázku, na kterou nechce odpověď? Čemu vede zápočet? Správně. Tak já vám pak ještě nadiktuju povinnou literaturu. Moc krát děkuju, mějte se dobře.